Tak dobrý večer. Já se teda považuji toho, že páteční večer jste se rozhodli strávit takhle neplodně, neužitečně. To má i víte, kolik je skvělý, jako mnohem užitečnější zábavy na světě. Můžete třeba, nevím, hrací automaty. Spousta věcí prostě. Mnohem jako... Toho moc nevyhrajete. Takže já si toho vážím. Jsem rád, že jsme se tady takhle sešli. A možná pojďme tedy, protože to bylo vlastně, my jsme uvažovali o tom, jestli to fakt tematizovat, ale vzhledem k tomu, že ten svět dneska jako běží s takovou zvláštní rychlostí, je zajímavý. Já si vždycky vzpomenu, když jsem učil ve škole, tak jsem chodil do té školy a tam byl park a na tom parku byla takový větrák, betonový, veliký, asi od metra a někdo na něj napsal sprejem. Na světě se pořád něco děje, zatím se ještě vůbec nic nestalo. A já jsem vždycky, když jsem šel do té školy, děkuju, vždycky, když jsem šel do té školy, tak jsem, mě to tak jako připomínalo vlastně, jo, jakože člověk se o něco snaží a zároveň vlastně je to úplně jedno. V podstatě jako ty planety si dál jako jedou v těch drahách. Měsíc zase, jak vidíte, má prostě svůj program. A vzhledem, takže ono to vypadá, jako že se furt něco děje a vlastně se furt jako vůbec zatím nic nestalo. No. Buďme střízliví, co se týče očekávání od dnešního večera, ale přesto. Uvidíme. Třeba se k něčemu fakt i dobereme. Tak má někdo něco, čím bych chtěl zahájit teda besedu na volné téma? Mě by zajímalo, že tak brzo jste se tady, že to jo, že jste to dělali, no, že jste se tak čím, jak, nebo tak, co vás tak postavilo na nohy? Jako, jestli mě rozumíte. Nevím. Nevím. No, Určitě antibiotika. Já ani nevím, jestli to tady za první, ale tak vy to kladete, máte, je to vaše právo. Je pravda, že jsem teda měl nějaký zdravotní kolaps. Já jsem ani nevěděl za začátku, že to je nějak jako vážný. Přišlo mi to, že jenom se mi trochu točí hlava a že mám nějakou takovou horečku, ne moc velkou, mírnou, tak člověk čeká vždycky, že to přejde, že jo. Pak přišli nějaký takový už jako, aby to samozřejmě nepřecházelo. To bylo na tomto první zajímavý. Ani první, ani čtvrtý, ani pátý, ani desátý den. Spíš to bylo, mně to připadalo, jako když máte k dispozici nějakou energii a vždycky vám ji jako kus odteče prostě, jo. Nebo spíš odtejká furt, jako jo, permanentně. Furt člověk čeká, kdy se to zastaví. A já jsem teda potom se dozvěděl, což mi pak už docházelo, jo, když jsem zjišťoval, že jako furt, nemohl jsem spát vůbec prakticky. A už jsem pak už jenom se dostal do takového fyziologického stádia, kde jenom jsem koukal před sebe a každý dvě hodiny jsem chodil prostě čůrat a bylo to už černý, jako jo, to, co ze mě teklo. Tak to jsem si říkal, to je zajímavý. To už asi jako nebude chřipka jenom. Takže když už jsem se skoro nezvedl ze židle, tak mi moje milá navrhla, že by mě odvezla do nemocnice. Já jsem byl na tom tak zle, že jsem prostě jí řekl, že jo, teda dobře, no, tak teda pojedeme do nemocnice. Dneska by mě zajímalo, jak by to vypadalo, jo. Věřím, že jsem mohl se k té smrti dostat ještě o kousek blíž. Jako. Ne, že by mě to vadilo, že jsem byl tam, kde jsem byl, jo, ale přece jenom potom už jako vlastně každý ten kousek té zkušenosti, aspoň mně se zdá jako zajímavější. Vím, že jako ten určitý vrchol pro mě nastal, nebo vrchol, jestli se to dá nazvat vrcholem, jo, ono to spíš bylo směrem dolů. Takže takový dno. Když jsem prostě seděl, koukal jsem před sebe, my tam máme takový les, který vždycky mě tak jako hřeje u srdce a mě to nedělalo nic. Já jsem na to koukal a bylo mi to fakt úplně jedno. Tak jsem si říkal, dobrý, to už by možná bylo na nějakou konzultaci s
nějakým lékařem a oni docela dlouho to jako řešili. Nejdřív si mysleli, že to bude prostě žloutenka. To taky byli překvapení, protože říkali, že žloutenku mají děti, že jo? Běžně. No, tak pak teda řekli, že jo, ano, že je to žloutenka. A pak řekli, je to dobrý, protože chlapi se žloutenkou přijdou vždycky, když je jim úplně nejhůř. Takže se to otáčí. Za žloutenku furt ještě není lék, jo. To se čeká, kdy to tělo samo vlastně začne jako generovat nějakou ozdravnou sílu. Právě nasadili mi ty antibiotika spíš z toho důvodu, že říkali, že tam není žádná imunita a že by jakýkoliv prostě, co letí okolo, takže by mohlo být dost jako nebezpečný. To říkal dobrý, mě už to celkem bylo fakt jedno. A pak se ještě ukázalo, že k tomu přišel zánět žlučníku, protože oni říkali, buď máte zánět žlučníku, nebo máte žloutenku. V obojí to jako neznáme dohromady, to moc prý není častý, tak pak říkali, že teda jsem náročný v tom výběru. No ale jako sekundární efekt jako toho, já nevím, jestli tady jsou nějaký lékařsky vzdělaný lidi, sekundární efekt toho byl, že vlastně ty játra, který běžně dodávají tělu energii, tak ty játra prostě vysadili, jo. V podstatě jako úplně, nedělali prý vůbec nic, no. A takže proto se rozhodli pak, že mě jako nepustí z té nemocnice. A dokonce jsme potom po poradě s takovou jejich jako nejzkušenější odbornicí mi dala kortikoidy. A já jsem říkal, to už ďábla vyháníme čertem nebo čerta ďáblem, že jo. To. A ona, já to vím, říkala. A to mě uklidnila. A říkala, jen co já pranastartuju, hned to prostě sundáme, jo, tuhle tu lehnus. Tak jsem říkal, dobře, jak to zkusíme. A vlastně, jakoby, ta vaše otázka, jo, tak jenom proto, aby, nepředpokládám, že to tady každý sleduje můj zdravotní stav. Doufám. Říká se, že má přijít nějaká techmedicína, techmed, tomu říkají, že to prý nám dají do těla nějaký, nevím, jak to, nano věci, to bude proudit krevním řečištěm. A každý bude takhle sledovaný, monitorovaný, prostě z té nemocnice budou vědět, že jak jste na tom, jo, jako nemusíte tam chodit, oni normálně se to přečtou na dálku, což je velice výhodný, protože pak můžete jít, to říkal ten doktor, jo, který o tom mluvil, on říkal, to lidi budou moct být úplně v klidu, protože se nemusí bát někam jít. Teď se bojí strašně někam jít, tak se nebudou muset bát. A když půjdete spolu do lesa a tam umřou, tak ty nemocnice uvidí na tom monitoru. Jo? Nebudou se snažit volat třeba sanitku nebo tak. Ano, tak pán je prostě mrtvej, no tak zavoláme havrany. A ještě bylo plně výborný, že ten doktor, který o tom mluvil, s takovým jako nadšením, jo? Že to nás jako čeká. Takže právě na to jsem narážel s tím, že potom třeba budeme všichni jako monitorovaný krásně na dálku. Že ten redaktor byl zjevně ještě trochu ze staré školy. A ten říkal, a nebude lidem vadit nedostatek komunikace s tím živým člověkem, s tím jako lékařem. A ten chlap řekl, no, tuto otázku diskutujeme. Jsme toho názoru, že to první vyšetření by měl dělat živý lékař. Ještě zatím. A pak už to prostě poběží jako techmet. Takže, jak říkám, doufám, že každý nemá na monitoru můj zdravotní stav, ale zajímavý mě na tom přišlo spíš to, že jsem jako jasně cítil, že ten proces je vlastně v pořádku. Že mě to nějak vede k tomu, já, když člověk o tom přednáší, tak by neměl být překvapený, když se to pak děje, že jo. Tak, že vlastně, jakoby, jak chcete zregenerovat skutečně energii, když prostě nenecháte umřít to, co je starý. Jo, a když prostě člověk to sám neumí, no, tak mu pomůže prostě ředitel těla. Jo, to je taková instituce, říká se tomu ředitel těla, a ten prostě buď s ním komunikujete, tak on se s ním na tom domluvíte, a nebo prostě s ním nekomunikujete, tak on to udělá za vás. Jako, takže říkala mi jedna paní, že mě viděla už jako mrtvýho, ale že prý tam byl nějaký šamán a ten hrozně bubnoval. Asi tak blbě, že tak hrozně blbě, že mě to probralo k životu. No, v každém případě spíš to cítím jako
že to, co vnímám jako nejlepší pro mě, že spousta věcí prostě fakt umřela, odešla a já se sebou dál nenesu a možná, že to je spíš jako ta věc, jo, protože jsou lidi, kteří, když jsou nemocní, tak říkají, že by chtěli, aby to bylo jako předtím. Ale to je dost velká blbost, protože ta nemoc vlastně znamená nemoci pokračovat dosavadním způsobem. Jo, že to takhle je dobrý tomu rozumět a tudíž je dobrý se teda rozloučit s něčím, co už člověk vnímá třeba jako nefunkční, třeba jenom podvědomně, ale ta nemoc na to jako posvítí, že najednou se na to člověk sahne. A dokonce mi právě říkal můj kamarád astrolog, když jsem mu poslal, myslím, že oni mi říkali, takhle žlutý oko jsme tu neviděli. Jo. On nebyl ani žlutý, to bylo oranžový. Tak jsem mu poslal to oko, teda tu fotku. Jo. A on napsal, je to zajímavý, že tranzity, které tam teďka aktuálně jako běžely, že jsou úplně ideální na čištění karmických zbytků. No. Takže jsem takhle jako odložil nějaký karmický zbytky a možná, že z toho důvodu, opravdu myslím, že se cítím líp. Dneska jsem dokonce vyhrál v tenise. Nevím, jestli je to odpověď pro vás dostatečná. Jo, teda to bylo dost dlouhé. Já jsem tam zapomněl pár souvislostí. Ale přál bych to každému. Protože vlastně, když stojíte před tou smrtí, tak se docela, teda nevím, jestli každý se uklidní, jo? Ale já jsem cítil tak hluboký uklidnění, že bych to skutečně každému přál. To moc jako neřešíte už jako spoustu věcí. Protože se nebojíte smrti. A čeho se chcete bát na smrti? No právě, že se někdo se bojí smrti, tak to potom s hrůzou, jo, prožívá tu nemoc. Ale když to necháte volně plynout, já teda nemám strach ze smrti. Já nemám strach z ničeho. Možná z toho ničeho. Možná, že z ničeho bych určitou obavu měl. Ten je fakt nebezpečný. Můžu se vás ne, já jsem měl období, kdy mě smrt přišla úplně prostě něco tak absurdního a neuvěřitelného, že jsem opravdu několik let na ní pořád jakoby meditoval, zaměřoval jsem se na ní, soustředoval jsem se na to a pokoušel jsem se fakt jako, jak to říct, pak jsem se teprve dočetl, že Indiáni to takhle dělají, jo? Že oni vlastně říkají, že smrt je mystérium a je to mystérium podstatný, protože čeká každýho. To znamená, že každý by se měl zabývat tímhle mystériem. Jo, to konec konců každý, co tady jsme, tak musí tím projít. Že? Historie říká, že tak jednou za 2000 let přijde někdo, na koho se to nevztahuje. Ale jinak je to běžný proces. Jo, jako. Takže já jsem se na tohle to zaměřoval opravdu dlouhodobě a když jsem tou smrtí prošel, tak jsem se jí přestal obávat. Naopak vám musím říct, že možná není nic jako hezčího. A můžu se zeptat, jak třeba bylo dlouhý to období toho, kdy jste to konfrontoval? Trvalo to několik let. Trvalo to několik let a vygradovalo to v momentě, že to mělo takový fakt jako vývoj. A vygradovalo to v momentě, kdy já jsem byl ve studiu, ve svém domácím studiu, tam jsem nahrával nějaký bubny. A to už vlastně, když se na něco zaměřujete dlouhodobě, tak už vlastně ta pozornost tam běží sama. Klidně už nemusíte vyloženě tam být jako vědomě a ono to stejně tam běží. A jak jsem bubnoval ty bubny, ta práce byla vlastně poměrně dost náročná na soustředění. Tak jsem najednou byl v plynový komoře. To mě nesmírně zaujalo. To jsem, v první chvíli jsem se tak jako vlastně, jsem měl tak silnou reakci, že jsem zase, že to zmizelo. Ale říkal jsem si, to je dobrá stopa, to by se mělo sledovat. Jo. Takže jsem znovu vlastně pokračoval v té meditaci. A pak už jsem to viděl předtím, jak nás vezou do toho tábora. Viděl jsem, jak oddělili děti. Já jsem byl kluk
bych řekl, jako 11-12, oddělili matky od těch dětí a nás vedli do té, jako říkali tomu, sprchy. A bylo nesmírně zajímavé, že tam už jsem byl hodně v klidu a celý jsem to sledoval a viděl jsem, jak vlastně padají ty, jak jsme padali, že jo, teď, ale ono vlastně, vy vidíte, že padají jenom ty těla, ta, to vědomí vlastně odchází pryč z těch těl a bylo zvláštní, že se hodně rozsvítily, jo, ty bytosti takhle, ty těla tam musely ležet, ale ty bytosti jako měly hodně světla najednou a byly tam naopak hodně jako ve tmě takový, byly ztracený spíš ty lidi, kteří to prováděli, tyhle ty divné věci. A skutečně hodně lidí odcházelo někam nahoru, ale někteří se vraceli a šli pomáhat těm, co byli v té tmě, protože viděli, jak jsou jako ztracený vlastně, jo? Že vůbec nevidí, co dělat. A to potom, když vlastně vidíte tyhle souvislosti a prožijete, tak já myslím, že člověk by se neměl obávat smrti. Měl by se obávat života, který nedává smysl. Protože v tom vám smrt nepomůže. Když žijeme život, který jako je marný, prázdný a vlastně skutečně, až by se řeklo na hranici zbytečnosti, tak to z toho bychom měli mít velký obavy. Protože na to potom po té smrti si sahneme ještě jako tvrdším způsobem. Jo. Tady člověk může, tady je, jak jsem říkal na začátku, tady jsou ty úniky. Jo. Tohle je vlastně svět, který nabízí ohromné množství úniků. A my pořád můžeme unikat před sebou, právě před tím smyslem, jo, před nějakým naplněním, můžeme si ťukat na hlavu, když někdo, já nevím, medituje nebo se jako pročišťuje a můžeme si říkat, jo, jsou to ty ezo jako pitomci. Prostě. Ale myslím si, že já bych považoval toto za skutečně jakoby nebezpečný pro člověka, nebo ani nebezpečný, nepříznivý, jo, to prostě je taky dobrý si to vyzkoušet. Ale prostě nepříznivý to rozhodně pro bytost jako takovou, když už tady je. Tak takhle bych to viděl. Děkuju. A můžu se zeptat, v jaké věkové věku jste byl, protože já jsem sama si prožil nějakou takovou konfrontaci tady s tímto. A jako dítě jsem byla konfrontovaná ze smrti své nejbližší osoby. Byla se opravdu, to bylo těžké a pak jsem si prošla dlouhým obdobím a jako zajímalo by mě, jestli byste, já nevím, tak nějak něčím si prošel, hledal a pak teda toto je hodně silný, co jste vykládal, takže už na to... Mě v tu dobu mohlo být tak 35-36. Jo, a jako tomu předcházela fakt jako dost velká krize, ale můžu vám říct, že třeba mi napsala jedna taková paní nesmírně silný příběh, ve kterém její otec, jí bylo já nevím třeba 9, jo. Možná méně ještě. Její otec spadl ze střechy a zabil se. A ona říkala, že byla na něj hodně naladěná, byla na něj hodně napojená a právě ještě tu mysl měla relativně otevřenou. Takže vnímala tu úlevu. Ona vlastně vnímala to, že pro toho otce to bylo řešení jakoby nějaký bezvýchodní situace. Ne, že by tam jako skočil, jo? Byla to nehoda. Ale viděla, jak se mu ulevilo a vlastně cítila to jako hodně dobře, tu situaci. Jo? A že nejtěžší pro ní bylo to drama, který se kolem toho rozvinulo, samozřejmě jakože ta manželka, teda maminka, že jo, příbuzný, tety, babičky, jo, který tam tvořili kolem toho ohromně jako dramatickou napěťovou situaci. Ona zkusila asi dvakrát s někým promluvit o tom, jak ona vidí ty věci, ale byla zatlačena okamžitě do role jako pitomce, že jo, dítěte nějakého, dokonce snad ještě cynickýho, jo, který tady jako vůbec nechápe, že tatínek zemřel. A říkala, že skutečně potom se jí stalo to, že jí to, jako, že na to jakoby zapomněla vlastně, jo? Že se teda nechala převálcovat tou většinovou, tím většinovým názorem, ale že ve svých právě 45 se jí to znovu začalo vracet a že cítí přítomnost toho otce v komplikovaných situacích, cítí, jak on tam je přítomný a jak jí vlastně dává světlo, jo? Že to propojení tam vlastně je. Těch případů, ne, právě víte co, ono se
říkají ty statistici, že takovýhle případy oni moc jako do statistik nedávají, protože jim ty statistiky kazejí. Jo, to prostě, my máme tu výsadu, když jsme ty terapeuti, že nám to ty lidi někdy sdělují a říkají, víte, já se o tom s někým jiným bavit nemůžu, jo, protože lidi si hned ťukají na čelo. Musím říct to stejný. Pardon? Musím říct to stejný. Jde mimo tátovi o 76 a už ho tady nic nebavilo. On nechtěl slavit 50. výročí sňatku. Manželkou vlastní, mojí mámou. Já jsem to nechápala. Až po jeho smrti, je to 6 let, mi dochází spoustu věcí, je tady se mnou. A já jako prostě šílený. To je na smrti dobrý, že ona vlastně rozpouští ohromné množství iluzí, ve kterých tady vlastně žijeme. A oni na vlastně ty iluze tvoří něco jako normu. Tak jak by to jako mělo vlastně být, jak bychom to vidět měli. No přesně. A on radši odešel po svojí mámě a ty byl od 99. A on šel radši na to mámu. No jasně, byly, těchto případů je taky mraky. No. Většinou do roka. No. Jo, když se mezi dušema hodně silný propojení, tak takhle spolu i odcházejí. Že jeho už vlastně tady nedožila ani máma, já jsem právě cítila, že ho má umřít a že je to nejlepší pro něj, co může jako být. A že to jako, jak si srovnáme, můžeme ostatní, je náš problém. Samozřejmě. A strašně mrzí, že jsme to jako si neřekli a že tu pravdu poznávám až teď, ale asi to tak neuvěřitelné. Já vždycky to tvrdím a myslím, že to tak je, že vlastně na tomhle životě je zajímavý, že ta plná, řekněme, jakoby to vědomí, který v té bytosti je vlastně odfiltrovaný. A to je ta zkouška té současné nebo té naší existence v tom těle, že ta bytost jako kapacitou, svým potenciálem je ohromně světelná a to světelnost té bytosti je fakt jako odfiltrovaná. Jo? Ta hmota, to fyzis vlastně, to opravdu jako vezme, já nevím kolik procent, to je samozřejmě individuální, záleží kolik toho světla si člověk přijde se sebou, ale rozhodně je to jako markantní. Jo? Proto si myslím, že tyhle věci jsou tady normální. Jo? Jako... No protože ono to otevřelo právě téma psychopatů v jeho a v jeho životě. A to je šílený dost, jo. Ráda, že mě to přišlo až v tomhle věku. Že jsem, že jsou ty děti a tak, jo, jasně. Něco jiného. A tohle toto jako mám s tím jako problém, že ono to vyliká, jo. Jo, prostě, ale to do sebe zapadá. A prostě mi to tady nechal. Já jsem si to vybrala taky. No. A jako je opačně, že jo. A je to sklíčuju, jo. Tak vám budeme držet palce. Děkuji. Máš ní, ano? Pardon. Mě vyodpustit teda téma smrti. Jakože tady vypadá, že to všichni nádrobem a víme, jak mám to připravení. A jestli bychom se mohli věnovat v tom, jak se má správně žít, jako v dnešní době. Dobře. Vy jste se ještě u té smrti. Já jsem chtěla zůstat ještě chvíli u té smrti. Já jsem velice ráda, že o tom mluvíme. Protože jsem byla navštívena smrtí u pozivka teďka v létě. Přišla jsem o miminko, bylo to časné těhotenství, takže my na to máme, že můžeme takový svůj pohled spíš jako takové návštěvy. Ale byla jsem velice překvapená tím, že vlastně, když jsem to s ženami sdílela, tak jsem zjistila, jak velké množství žen je navštěvováno tady touto situací a konfrontováno ve svém životě se smrtí a vlastně moc o tom ani nemají s kým mluvit. Tak by mě zajímal třeba váš pohled na to, že k ženě přichází život a pak z ní odchází, jak se třeba podívat na toho. Já vlastně tyhle ty zkušenosti samozřejmě sdílím s víc ženama. Nechci říct, že to je vyloženě typický, ale zároveň to není ani nějak zvlášť výjimečný. A myslím, že se tomu často říká právě třeba andělíček, jo, v tom smyslu, že jako dost často tu ženu to vůbec připravuje na to, co to je vlastně rodit, nebo respektive jak si nést v sobě ten život, jo.
A zároveň by se dalo říct, že dokonce se i říká, že ta stejná bytost, která tohleto s tou ženou zažila, když ona to nějak integruje, tak se k ní třeba znovu vrátí. Jo? Ale jako primárně bych řekl, že a ty zkušenosti těch žen to jako potvrzujou, a i nějakých mystiků, který o tom mluví, že někdy to můžou být vlastně ty bytosti, které jako moc nechtějí ani tady být, ani třeba nemusí, ale právě přinášejí tu zkušenost. Přinášejí té ženě tu zkušenost prostě, jo? Aby ona, protože to bychom tady museli mluvit, a to už se dotýkáme tady života do jisté míry, že být matkou, já si vždycky vzpomenu na toho svého kamaráda, který říkal, že jeho otec, Arab, každý den, když se modlil k Aláhovi, tak mu děkoval, že může žít jako muž. A v tom nebylo, myslím, nic jako šovinistického, že on zřejmě právě si uvědomoval, jak, nebo i na to narážel, jak nesmírně těžký je být matkou. Já si myslím, že chlapi z určitýho pohledu fakt mají jako dost velkou pohodu. A ne, nejde jenom o to, že nemusí rodit a že nemusí v sobě nést to dítě. Jo. Jako to je, ty ženy to samozřejmě vnímají, když jsou to ženy, tak jako výsady. Ale to, že ta matka je právě tou bytostí, která je hluboce provázaná s tou bytostí, kterou přivádí na svět. A že v těch nejšílenějších případech, který máme taky k dispozici už dneska vlastně možnost vidět, a člověk to samozřejmě u sebe většinou nevidí, u těch druhých to taky většinou nevidí, když to nenabíde vyloženě obludného charakteru, ale říká se, že ten archetyp té matky je vlastně ta síla, která ten život jak si přijme, vyživí, přivede na svět, opečuje a potom zabije. Tím způsobem, že ho už nikdy nepustí. Zní to jako zvláštně, ale proto si myslím, že tyhle ty zkušenosti přicházejí, aby ta žena vlastně si sahla na to, co to je stát se matkou, dotknout se tohoto a zároveň jakoby se s tím muset rozloučit. Jo? Protože v tomto smyslu může být připravenější na to, že to dítě, ta bytost, kterou vlastně ona vnímá často jako součást sebe, jako identickou prakticky skoro, že mu k tomuhle říkal nevědomá identita, kdy jsou tak propojení, že ani nevíte, kde jeden začíná a kde druhý končí, tak vlastně toto v tom životě je potom ohromně těžký pro ženu, která takhle se nevědomě spojí se svým dítětem a jak ho má potom pustit do života. Jung dokonce říkal v případu, že mluvil se ženou, už byla to starší žena a ta ztratila svého syna, když mu bylo asi 24 let. Nějakou tragédií prostě zemřel. A ona potom vyprávěla tomu Jungovi a řekla, no, on zemřel, když mu bylo 24 let. Je to strašná věc. Ale víte, mnohem strašnější by asi bylo, kdyby žil s nějakou jinou ženou. Ta to aspoň řekla nahlas. Rozumíte? Ale ohromný množství matek tohle ani neví, ani to nevidí. Jo? Jenom vlastně na to pak narážíte a když se jim to snažíte říct, tak vlastně možná jste měli poměrně rychlý nohy a tak. Měli jako možnost rychle utíkat. Protože... A to je krásné, protože budeme muset dobře za týden 18. Takže... No, takže asi je to, já jsem jednou jsem měl takový případ pro mě nesmírně zajímavý, když přišla taková paní, přišla ke mně do té jurty, chvilku tak na mě jako koukala, pak říkala, máte i nezajímavý případy. Já jsem říkal, víte, že ani ne. Já nevybavuju si jako nezajímavý případ. Tak dneska budete mít nezajímavý případ. Jo. Na mém životě říkala, není fakt vůbec nezajímavý. Pak to byla jedna z nejzajímavějších samozřejmě, ze kterých čerpám do dnes. A ona potom, ona říkala, že jednou zažila takovou věc, kterou jako nepřibližovala, ale řekla, byl to jako nejhorší den mýho života. Nevím, o co všechno ten den přišla, ale říkala, já už jsem nechtěla potom nic jiného, než jenom se dostat domů, lehnout si do postele a spát. Lehla si konečně do té postele, chtěla spát a nemohla. Vůbec to nešlo, jo. Byla tak nabitá, naplněná prostě těma
těma prostě, jako řekněme, nepříjemnýma věcma, který za ten den zažila, že musela vstát a namalovala, to mi tam potom rozložila takhle po zemi, asi 26 obrazů, takový mandaly to byly. A v nich to vlastně v tu chvíli ani nevěděla. V nich se jako predikoval její život, který měla potom prožít. Jo? Ona říkala, že dejme tomu těch obrazů bylo 26, a když je malovala, tak si potom uvědomila, že ona je někde mezi 6 a 7. Jo? Když si pak uvědomila, že to je obraz nějakého vývoje. Jo? Samozřejmě, že ten vývoj je v něčem obecný, týká se každého člověka, speciálně teda v tomhle případě zejména žen. A byl tam potom jeden takový obraz, který mě hodně zaujal. Ona tam byla uprostřed ohně, v ohniště tam hořelo oheň, ona byla vevnitř v tom ohni a byla rudá úplně taková celá. A já říkám, co je tohle za obrázek, jako to už jste prožila? Tady to. A ona říkala, jo, to bylo nejhorší, co jsem v životě zažila. To bylo fakt, jako kdybych neměla kůži, byla jsem vevnitř v tom ohni a jenom jsem cítila ten žár prostě toho utrpení. Já jsem říkal, no ale mluvíte o tom v minulém čase, takže už to máte překonaný. Jak jste to překonala? A ona řekla, já jsem si uvědomila, že moje děti nejsou moje. Jo? Ono, když si to někde jako přečtete, tak to může znít jako blbá poučka. Jo? Leckdo řekne, ale to je přece jasný. Ale že pak zjistíte, že v Americe, já to vždycky říkám ten příklad, který mi přišel šílený, že ta paní, který je 80, žaluje stát Ohio, aby převzal péči nad jejím 60-letým synem, který už neprojde dveřma, takhle je tlustej. Ale ona by se o něj starala ráda, ale už nemůže prostě mu nosit všechny ty Coca-Coly a ty hory toho žrádla prostě. A ona žaluje ten stát, aby převzal péči nad tím synem, protože ona už to nezvládá. A vykládejte takový paní něco o tom, že vlastně jako zabíjí, nebo ani nedovolila tomu synovi, aby vůbec žil. Že? Takže jsem samozřejmě byl nadšený tady s dámy, která mi řekla, já jsem si musela uvědomit, že moje děti nejsou moje a to utrpení jsem teda mohla překonat. Takže, jak říkám, já si myslím, že takovýhle zážitky můžou splňovat mnoho věcí najednou. Jo? A kromě toho jsou bytosti, které třeba potřebují se dotknout jenom toho hmotného světa, ale nic víc jako nepotřebují pro svůj další vývoj. Jo? A využije se toho jako pro takovouhle návštěvu, vlastně, ze který si člověk hodně vezme. Že jo? Samozřejmě. Tak už jsme trochu u toho života, malinko. A vy máte ještě trochu jinou představu, že jo? Ano. Jako takový ostrý můstek možná k tomu jako životu, tak vlastně lidi, no, jakože jak správně žít, říkal myslím vám, tak se může díky tomu, vlastně díky té smrti, jako žít člověk poznal a bere tak dále. Jo, děkuju. Samozřejmě to o tom mluví každý člověk, který se smrtí jako blíž setkal, který se opravdu dotkla a zažil to nějak vědomě, jo? Co si z toho chcete vzít jinýho. Vím, že jsem mluvil s jednou klientkou, a to byla mladá holka, jo, a mi řekla, já jsem prošla smrtí, já vím, co to je, já se na ní těším, ale od té doby si užívám každý den mnohem víc. Jo, protože právě tímhle tím kontaktem s tou dočasností té existence si mnoho lidí uvědomí tu příležitost právě k tomu životu. Jo, protože my často zažíváme smrt, aniž bychom si ji uvědomovali. Když si uvědomíte, a nebo ani neuvědomíte, kolik věcí děláme v životě na autopilota. To si uvědomíte, až když vás toho někdo vyvede, že jedete na autopilota. Připadá vám to jako normální vlastně. Jo? Jako, proč vlastně vstávám do práce? Jo? Proč jako dělám tohle? Proč dělám tamto? Proč to dělám? Jo? Nebo proč nedělám něco jiného? A tohle všechno jsou náhradní formy, kterýma zažíváme smrt, aniž bychom si to vůbec uvědomovali. Jo? Protože to je samozřejmě klíčový faktor. Ale ta otázka, jak dneska správně žít, je samozřejmě dost podstatná. A myslím si, že si ji klade víc a víc lidí. A řekl bych, že slovo chaos získává se nový význam. Už to jako není teoretický, jako teoretický jako postulát nějakých vědců, kteří zkoumají hmotu někde v laboratořích.
když vlastně zažíváme to, že nám každý měsíc chodí na jednu úplně jiná faktura, třeba jenom za tu pitomou elektriku. A je to strašně zajímavý. Já jsem se s nima pokoušel spojit a napsal jsem jim, prosím vás, vy mě vracíte peníze, který jsem vám zaplatil jako zálohu za srpen, kdy samozřejmě netopím, ale já budu topit v prosinci. Jako. Takhle to bylo zatím vždycky. Jo. Tak se spočítali zálohy, že jo, který byly takový třeba normální, snesitelný, protože prostě v zimě to spotřebuju dvakrát víc a pak se to sejde na konci roku prostě, jo, a nějak se to doplatí. A vůbec to jako na to, oni ani nemají už podle mě čas odpovídat na tyhle dopisy, panáč, jediný, co dělají, je, oni jsou taky, já s nima mám v jistým smyslu docela součítění, jako ne s těma, s tím Čezem, jo, ale s těma zoufalcema, který pak to ještě distribuují dál a teď po každý se jim dávají jako jiné podmínky. A já si myslím, že vlastně, že se dotýkáme chaosu. Jak? A teď bych to řekl ještě jako jinak, jo. Jak vlastně správně žít uvnitř chaosu? Narůstajícího. A jak správně žít uvnitř narůstajícího chaosu? O němž nemůžeme mít představu, že jako dneska vykulminuje a zítra bude jako se, zítra se to srovná. Naopak, jako působí to tak, že to furt kulminuje a že to, že kam to jako dokulminuje, co to vlastně může jako znamenat. To je, já jsem přesvědčený o tom, že pokud chceme zůstat, se líbí to slovo, být právě té současnosti, takže bychom si primárně měli uvědomit, že se to, že nic se neděje bez našeho přičinění. Nic se neděje bez našeho souhlasu. A pokud teda chci žít správně, skutečně, teda já bych možná řekl raději vědomě. Jo, já to správnost je jaký těžký, jo, jako co je vlastně správně pro někoho, pro nikoho jiného. Ale když žiju vědomě, tak si myslím, že to znamená, že opravdu jako chci žít i zodpovědně. Jo, chci žít tak, abych prostě mohl jakoby sám pak, když si spočítám, má dát i dal v tom smyslu, abych si mohl říct, jo, jako tady jsem se splet, tady jsem se taky splet, ale v zásadě jsem zůstal věrný sám sobě, jo, v té komplikované situaci. Takže jak žít vědomě? A já si myslím, že primárně prostě musím přijmout zodpovědnost za tento stav. Protože samozřejmě, že jako kdo tady vyrost v komunismu, tak si to určitě pamatuje, že se říkávalo i dneska komunisti udělali špatný počasí. Komunisti dělali všechno, jako, co bylo v životě špatně, to dělali komunisti. Jo. A dneska nevím, kdo jsou komunisti, jo. Ale furt jsou to ty oni. Jo. Oni udělali tohle, oni neudělali tamto, oni a tak dále. A mám dojem, že teda to by mělo být jedna z prvních věcí, kterých bychom se měli zbavit. Měli bychom je prostě odložit a odhodit, protože nám vůbec ničeho nejsou. Měli bychom si uvědomit, že my jsme hybatelé našeho života. A to je vlastně, jo, mimochodem teda, mě to připomnělo, kdo to říkal, ptali se nějaký německý vysoký političky, jestli Němci se jako ponaučili nějak jako ze svýho vývoje, jako historického. A ona řekla, jsme mnohem dál. Jako, jestli jsou třeba dál, než byli třeba za tý druhý světový války. Řekla, my jsme mnohem, mnohem dál. My jsme třeba v roce 42 fakt jako hodně museli pochodovat, až k tomu Stalingradu, kde jsme teda zmrzli a dneska zmrzneme doma. Velký ponaučení. Velký pokrok. Ale když půjdeme trochu hlouběji, tak samozřejmě my jsme, já nechci říct, že by někdo za to vyloženě mohl, ale my vyrůstáme a jsme vychováváni v přesvědčení, že to, co si bereme, že na to na všechno máme právo. Že to je jako naše. Ale to prostě tak není. Jo, my si to jenom bereme bez ptání. Jo, pak jsou tady nějaký, kteří tam byli trochu dřív a oni nám to pak distribuujou, ale to je jenom věc jako naší vzájemné dohody. Jinak v zásadě jako člověk, jako já znám hodně málo lidí, kteří jdou do lesa, ptal jsem se na toto našeho dřevorubce, říkám, zeptáš se toho stromu, pokomunikuješ, než ho sundáš. Koukal na mě. On si někdo přečet, že mě někdo navrhnul jako prezidenta.
A najednou jsem u něj získal ohromný respekt, jo, jako začalo ho zajímat, co si myslím. Tak já jsem mu řekl tady to, jestli, jako, jestli komunikuje s těma stromama, že to přesně ho zajímat, co si myslím. Takže takovýho prezidenta by nechtěl. No, takže kdo se na tohle ptá, kdo tohle to řeší, jo, kdo vlastně jako se zabývá těma otázkama a samozřejmě, že ve chvíli, kdy živly dávají najevo, že je znásilňujeme už příliš dlouho a příliš samozřejmě a s jakousi zvláštní bohorovností, no tak jasně, že my cítíme prostě nekomfort. Jo. Ale řekl nám někdo, aby jsme si zavedli jako teplou vodu trubkou do baráku prostě. Jako přišel někdo a řekl, hele, prosím tě, to je skvělý nápad. Jo. Já jsem viděl jednou takový film, kde byl Eskimák. Ten fakt jako žil prostě někde na té Aljašce. Oni byli, myslím, pod kanadskou zprávou, že tam prostě přijeli Kanaďani, dělali zdravotní vyšetření. Ukázalo se, že tenhle Eskimák chudák má tuberkulózu. Nikdo se s ním nebavil, vzali ho, naložili ho na loď, odvezli ho do nemocnice. Najednou Eskimák prostě byl najednou mezi Kanaďanama. Tam byl takový tlustý chlap, který jedl špagety. To on poprvé v životě viděl jako špagety, že? On vůbec nevěděl, jak se jedí špagety. Takže tlustoch se mu smál, že je blbej, že neumí jíst špagety. A on postupně upadal do šílené deprese, že? S nikým nemohl mluvit, jídlo nechápal, věci, které tam byly, těm on vůbec nerozuměl. A vyřešil to po eskimácku, šel takhle ven, lehnul se do sněhu a čekal, až zmrzne. A oni ho teda nějak zachraňovali. A najednou se někdo vzpomněl, že vedle v nemocnici je malý chlapeček, který mluví tou eskimáckou řečí. Jo? Já teda se omlouvám, že používám slovo eskimák, protože to je velice nekorektní. Jediný, komu to neví, jsou eskimáci. Jo? Jako... V Německu zrušili eskimo. Protože my jsme teďka nejeli na korektnost. Že nevím, jestli jste si toho všimli, ale kofila už nemá mouřenina. No, tam nemůže být mouření. To uráží, já nevím, to uráží, jo, ale prostě je modré. Teďka je modré. Modření. Takže v Německu zrušili eskimák. Musí se říkat ne eskimák, ale inuita. Pak zase nevíte, o kom se mluví. Že? Takže eskimák teda prostě takhle chtěl umrznout. Že? Teď oni si vzpomněli, tady je ještě chlapec, ten taky mluví tu eskimáčtinou, inuitštinou, no a tak ho přivedli. A ten jenom řekl, u nás, když jsou jako nemocní, my jim dáváme rybu, syrovou rybu. A tak říkali, no to je jako divný, takže špagety ne, syrová ryba, jo, jo, dejte mu syrovou rybu. A on se probral, viděl tam tu rybu, začal jíst tu rybu. A vidí toho kluka a najednou si začne rozumět, jo? Konečně se mohl zeptat taky na něco, jo? Že někdo mu jako rozuměl. A on říká, koukal jsem, že tady teče voda ze zdi. Jak se tam, odkud je ta voda, co to je za vodu? A eskimák malý mu řekl, no to je z řeky. Aha. A koukal jsem to hovno, když takhle, že někam odjede, jako jo. Kam jede to hovno? Do řeky. Jo. A ta ryba je odkud? Ta je z řeky. No. Jako bylo hezký, že eskimák si nenechal zkazit chuť, jo. A v pohodě zdraví mu bylo přednější, takže v pohodě to spořádal, ale to je vlastně to, jo. Jako ten eskimák, jako přírodní člověk, tyhle souvislosti chápe. Ale chápeme je my, rozumíme tomu, že prostě díky tomu, co vlastně provozujeme, pijeme vodu, ve které jsou drogy, jsou tam hormony, jo, jsou tam prostě nějaké sračky, které normálně v té vodě nejsou. My jsme je tam dali. My jsme je tam vložili. Když zkoumají v pondělí ráno pražskou vodu, tak je plná kokainu. Když to zkoumají v Ostravě, tak je to myslím plný pervitínu, já nevím, kde se převažují, jaký kde drogy. Ale tohle to je prostě, to je náš život. Jo, to je náš život. Není to to, co člověk chce vidět. Patří k tomu stín. Patří k tomu prostě stínový věci, které odmítáme, ale někde zase, že jo, jinde jim propadáme, nebo prostě části z naší společnosti to dělají. A to všechno, pokud teda chceme zvládnout narůstající chaos,
tak musíme přijmout, musíme to akceptovat a musíme se naučit žít s tímhle. Jo? Pak teprve vlastně můžeme žít něco, co je jako pravdivější, pokud by se to tak dalo říct, jo? Nebo vědomější. A já jediný, co můžu říct jako zkušenost terapeuta, když s tím přijmete, ztratí svoji hrozivost. Když s tím přijmete, stane se inspirací. Když přijmete s tím, přijmete s ním i sílu. Přijde s ním instinkt, přijde s ním přirozenost, přijde s ním jako normální intuice, která vám řekne, tam nechoď, tam to smrdí. No, proč chodili za nosem v pohádkách? Jako, myslíme, že šel za nosem, že jako šel furt rovně. Ne. Vonělo mu to, jo? Jako cítil, že tam pro něj, jako, že tam je to zajímavý, jo? Indiáni říkají, běžte tam, kde vám to svítí, jo? Běžte tam, kde pro vás vycítíte ten proud té energie. Jako, pak se nemůžete, já se do dneska pamatuju, jak přijel kamarád, který byl v té, jak tam byla ta tsunami, že jo, v tom Thajsku, to šílený vlastně, a on mi ukazoval fotky a říkal, já člověče, koukám na ty fotky a tam byly, představte si to, jo, sloni, stádo slonů do kopce, makali o 106, jo. On říkal, já jsem si to fotil. Já jsem říkal, to je zajímavé, že jsi si to fotil. A položil si tu otázku, proč slon běží do kopce? Slon, který nesnáší, slon, to, nevím, jestli to víte, jo, slon, když jde třeba k vodě, tak on nemohl takhle přejít kopec, jo, a byl by tam, šel by třeba půl míle, ale slon jde prostě 10 mil, protože jde cestou, aby nemusel moc zvedat nohy. Jo, když prostě nemá rád jako nerovný terén. Radši půjde 10 mil, než půl míle. Ale tyhle sloni běželi do kopce. A utíkali. A on říkal, no já jsem si to pak uvědomil. Prostě, jo, že 2 dny předtím už tam nebyli ptáci. Pak odbíhali sloni. A my si fotíme, tak slon běží do kopce. A úplně se nás nenapadne. Že k tomu má asi nějaký sakra důvod. Jako. A zůstaneme tam, budeme se koupat normálně, prostě. V pohodě. Ztratili jsme ty instinkty, jo. Ztratili jsme tenhle ten typ, jakoby, tý... Pardon? To tam teda bylo špatného tsunami. Ona tam přišla tsunami. No. Přišla normálně tsunami. A právě ještě jsme měli jinýho kamaráda, ten nám vyprávil ještě šílenější historku. Ten říkal, že vlastně jako měl manželku, narodil se jim malý dítě a on jí řekl, pojedeme do Thajska, mám tam hotel, který miluju, je hrozně jako příjemný. Teď letěli. Jo, a letěli letadlem a oni se dozvěděli krátce předtím, že tenhle hotel je plný a oni jedají do jiného hotelu. A on říkal, no tak to ta rovlena začíná teda. Do tohohle hotelu nemůžeme, v letadle se potkali s nějakýma Američanama, kteří říkali, já my zase zrovna do tohohle hotelu, my ho máme taky rádi. Tak prý, oni, my budeme první 3 dny v tom blbým a pak půjdeme do toho, co chceme. Tak Silvestr oslavíme spolu. No. A přišli do toho hotelu, do toho blbýho. A oni je dali, ještě on to vyjednával, že mají malý dítě prostě a že nechtějí chodit jako nahoru dolů po schodech jako s malým dítětem. No, dali je prostě do druhého patra. Do druhého patra. Rozuřený už byl úplně, šel to tam vyjednávat, teď to nešlo, jo, že prý až potom je dají do druhého dolů níž. Tak jo, tak jdeme prostě spát a prostě ráno půjdeme na snídaní, aspoň trošku něco jako normálnějšího. A ten syn malej ten den poprvé zaspal. Protože nemůže, co si budeme dát obudíka, kluk sedě, vše zhodin vstává, všechny nás probudí, že jo. Ne, spal prostě normálně v pohodě, do 10. Teď ta žena prý nějak vyšla ven, říkal snad aspoň terasa s výhledem na moře. Jo, tak ta žena vyšla ven na terasu s výhledem na moře a říká, no a ani to moře tady není. A to byla ta chvíle, kdy to moře ustoupilo. Jo, ona ta tsunami jako vcucla vlastně, takže ta vlna, to moře jako ustoupilo pryč. A teď on vyšel ven, říkal, cože moře, že tam není moře. A pak říkala prý, no taková, tamhle koukám, je taková vlnka vzadu. Teď najednou on vidí, že vlnka vyhazuje lodě, že jo, do vzduchu. A potom vlastně to zaplavilo celý ten hotel. A všichni, co stihli tu snídaně, tak byli utopení. A oni tam 3 dny čekali na terase, jako než pro ně někdo přijel.
A vlastně zajímavé na tom bylo jenom to, že všechno bylo špatně. Všechno bylo špatně. Až do chvíle, než se ukázalo, že jim to zachránilo život. No, a tam v tom hotelu s Kirin, tam se utopili všichni. A tohle vlastně je ta záhada. Jo. Jakoby to tím myslím, že člověk má ten instinkt, ten nos, tu intuici vlastně, jo, že nechá trochu těm náhodám taky určitý průchod, jo, že vlastně nechce furt všechno za každou cenu jako dotlačit od někud někam. Tak já se domnívám, že pokud bychom byli schopní to, co přichází, přijmout s nějakým druhem zodpovědnosti a určitý rozvahy, tak pevně věřím tomu, že za prvý to může proběhnout tou nejmírnější možnou cestou. Protože jistě jste si všimli ohromného tlaku na tu agresi, na tu konfrontaci, jo? Na ty ultra pravice, ultra levice, vlastně na to, aby to jako, aby nás to nejvíc vlastně jako vybláznili, že jo? Do toho jakýhosi prapodivného stavu, ve kterém člověk není úplně příčetný. A domnívám se, že pokud bychom, čím víc lidí bude schopno nějakého většího klidu, tím to může proběhnout vědoměji, klidněji a věřím tomu, že si z toho můžeme odnést právě skvělou zkušenost. To, že ten život se může možná trochu zjednodušit, možná bude trochu jako mý, on to říkal někde, že jo, někdo mluvil tam nahoře s těma vysokýma úrovněma a tam bylo řečeno přepich, počátek hniloby. Přepich, počátek hniloby. Každý, kdo jakoby chce furt jako líp a líp a přepichovější věci, tak vlastně si neuvědomuje, možná nevím, jak si to, jestli se to uvědomuje. Za prvý, že ubližuje sobě, že ztrácí svoje vědomí, jakoby schopnosti, kondici a takovéhle věci. A za druhý teda, že jako vlastně hnije. Takže začíná jakoby zahnívat. A to všechno si myslím, že teďka se perfektně jako sčítá. Takže já bych to viděl takhle. Pokud chceme žít vědomě, jako nehledejme viníka. Hledáte zloděje, podívejte se do zrcadla. Hledáte prostě neurvalce, podívejte se do zrcadla. Hledáte někoho, kdo si bere, aniž by se na něco ptal. Když si čistíte zuby, koukněte se, kdo to je. A když tohle jako uvidíme sami na sobě, tak věřím tomu, že budeme taky daleko méně manipulovatelní. Tím, kam jsme právě tlačeni. Jako levá, pravá, Rusko, Amerika, Čína, komunisti a tak dále. Dobrý večer. Jednak bych chtěl napřed poděkovat vám a Leoně, že se tady můžeme s váma setkat a sdílet. Všiml jsem si z videí, že umíte i velmi hloupé dotazy překavit užitečný odpovědi. Tak se vrátím. Já bych se troufnul zeptat. A vím přesně na co, ale nevím, jestli dobře. Na vztah mezi zmiňovaným stínem a animou, respektive animem, nevím, jestli respektive nebo vztah, nebo co je tam úplně přesně. A potom, jestli smím ještě jenom takovou technickou, co byste doporučil za literární pramen o mytologii pro amatéra, který se chce zabývat sny, kromě doktora Junga nebo Marie Lefebvre-Fontanes. Děkuju. Jo. Tak vlastně, že doteďka jsme ten stín se pokoušeli nějak jako teda ho jakoby uvidět, ukázat, jo. A samozřejmě, že pokud se o tom budeme bavit psychologicky, tak nejtěžší, a já ještě potřebuji říct jednu věc, abychom si je opravdu rozuměli. Jo. My tady mluvíme o věcech, o kterých není jakoby těžký mluvit, zdánlivě. A zdánlivě to vypadá, že jako rozumíme tomu, o čem mluvíme. Ale když se řekne akceptovat stín, přijmout stín, tak si myslím, že nejdřív je fakt dobrý si ho aspoň trochu definovat. A řekl bych, že pokud si chcete definovat stín, tak si prostě představte všechno, co vás, jako co vám hejbe žlučí právě. Jo? Co vás prostě rozčiluje. Kvůli čemu se i probudíte. A řeknete si, tohle tady nesmí být, tohle tady nemá být. Jako. Nemá to tady co dělat. Nedávno mi zrovna psal nějaký pán, to bylo tak krásný. On psal, už tak dlouho jdu po duchovní cestě. Knihy čtu, medituju.
rozjímám, prohlubuju sebereflexy. Už mám jenom takovou drobnost, snad mi s ní poradíte. Neuvěřitelně mě uvádí až v zuřivost. Faleš a přetvářka a lež. Já to prostě nesnáším. Rozumíte, no? Teď víte, že to je část stínu, jo? Teď jak to chcete říct jako člověku, že jo? Chytrému, inteligentnímu. A já jsem mu řekl, víte co, zkuste to, nebo píšeme si, jo? Tak jsem mu napsal, víte co, zkuste se podívat sám na sebe, když teda pěstujete tu sebereflexi. A zkuste se zeptat sám sebe, kde podvádíte, kde manipulujete, kde vy nejste rizí, kde jste falešný. Podle hesla zloděj křičí, chyťte zloděje. Tak to je prostě. Takže vím, že určitě nic takového jako neděláte, jo? Ale kdyby náhodou. No napsal poměrně v zápětí a napsal, a víte, že asi trochu. Občas. Když musím. A já jsem napsal právě, víte co, a teď můžete zkusit jako tu druhou věc, jo? Když už to třeba trochu vidíte, trochu jste se na to sahnul, tak zkuste to nějakým způsobem překonat. Buď tím, že to přijmete, nebo tím, že to prostě jako nebudete jako tvořit dál, že to nebudete generovat. Prostě jinými slovy zkuste s tím pracovat. Až to zkusíte a uvidíte, jak je to těžký, a kolikrát budete podléhat a znovu přistěhnete sám sebe, že děláte zase znovu takovýhle věci. No tak potom možná lépe budete odpouštět těm, kteří se toho dopouští, protože uvidíte, jak je to ohromně těžký. Jak to je jako fakt náročná a strašně tvrdá práce. A možná budete vděčný za to, když vám někdo nelže. A možná budete vděčný za to, když se setkáte s něčím, co není manipulace. Protože uvidíte ten rozdíl, jo, a vlastně užijete si to. Budete to umět trochu líp vychutnat, protože už budete vědět, že to není samozřejmé. Že právě ten člověk musel někam dojít, že jo, aby teda jako nechal ten prostor otevřený. Takže bavíme se o tom, že když řeknu přijměme stín, tak primárně to znamená, pojďme se na ně podívat, pojďme se vůbec uvědomit, jo. A druhá věc je, tady byste narazil na ten rozdíl mezi muži a ženami. Tady bych řekl, že když jsem hovořil o tom mateřství, tak leckerý už možná si řekl, že fakt ten život má lehčí. Jo. Co se týče vztahu ke stínu, je to právě naopak. Ku podivu ženy, teda pokud nejsou vtažený do mužského šovinistického světa výkonu, konkurence a nějaký jako věčný jaksi konfrontace, jo, což se teda ženám taky děje. Výjimečně, ale prostě děje se to. Tak pokud žena zůstává ženou v kontaktu se svojí přirozeností a se svým instinktem, tak stín přijímá s jakousi samozřejmostí právě s tím, že on to někde přece někde nádhernou, myslím, že to řekla zrovna Marie Louis von Franz, že žena se svým stínem pracuje podobně, jako pracuje měsíc se slunečním světlem a s tím slunečním stínem. Jo, vidíme přirozeně, volně pohybovat se vlastně přibývá, ubývá, pak je úplně temné, jo, pak zase prostě vidíte kousek jenom. Takhle přirozeně se žena pohybuje vlastně mezi světem světla a stínu, tedy vědomí a nevědomí. Navíc ženský vědomí je skutečně bližší světlu jaksi měsíce. A možná jste si všimli, že mezi světlem, zatímco mužský vědomí je víc podobný světlu slunce. A možná jste si všimli, že světlo slunce spíše odhaluje nedokonalosti, nebo vlastně takový prostě jako odhaluje vlastně všechny věci, spíše jakoby od sebe odděluje. Zatímco světlo měsíce zvláštním způsobem stmeluje a spojuje. Jo, je takový měkčí, je vlastně jakoby prostě takový, jo? Takže i to ženský vědomí je víc takový, pokud, jak říkám, pokud zůstává ženský. Takže žena se stínem nemývá potíže,
je docela zajímavý, lidi, kteří studují pohádky, ve kterých se objevuje stín, tak zjistili, že 98% pohádek se týká mužského stínu. Ty jsou velmi rozvinutý, velmi, je jich velmi mnoho a fakt jsou jako pečlivě prostě, jako kdyby to bylo studium stínu. Pohádky, kde se setkáte s ženským stínem, za první je jich minimum a za druhý jsou takový jako nediferencovaný. Jo? Jako by to fakt jako nebylo téma vlastně. Samozřejmě, že z toho důvodu, ono to pak často vypadá naopak. Jo? V té realitě je to vždycky trochu naopak. Protože jak si myslíte, že vypadá muž, který má potíže se stínem? No je perfektní. Je prostě dokonalý. Jo? Protože co má dělat? Jako on si přece svůj stín nemůže nést a nemůže si ho uvědomovat. Jo? Má strašně moc úkolů a musí obstát zaměstnání. Nemůže jako nebejt perfektní. Někde ve skrytu duše ví, že úplně perfektní není. Že? Ale prostě naučí se to. Bejt perfektní. A tak, aby mohl být perfektní, tak hodně toho stínu nese partnerka. Tak jak samozřejmě, když umí nést ten svůj stín, proč by nemohla nést stín svýho muže? Umí to dobře. Tak ji naložíme. A řekl bych, že muži, který by měli jenom stopu sebereflexe, tak by mohli si třeba všimnout, jak je právě svůdný mít doma takovou trošku jako blbější, no, tak vám moc jako nechápe. Vám tomu moc nerozumí, jo. Neumí ani argumentovat. Bavím se s ní o teorii relativity a to je marný, to je zbytečný prostě. Štupuje ponožky. Takže jako tohle, jako jakýsi zvláštní, velice svádivý, jako takový trend, je to, co pro toho muže je charakteristický. A já jsem chtěl říct jeden příklad, protože na něm to bylo, že jo, samozřejmě, pak se s takovým člověkem bavíte primárně, jo. Vím, že jsem zažil, to ani nebyla konzultace, to za mnou přišel takový, jakoby, ani to nebyl, já jsem ho ani moc neznal, já jsem spíš znal tu ženu. A znali jsme ji dobře, protože dost často hovořila o tom, že právě není moc chytrá a ani moc jako samostatná a dost jako ten muž jí vlastně jako vede. A stávalo se, že když přijeli z dovolení, tak třeba měla takový podlitiny a jednou měla monokly dva už přímo. Říká, že to fakt nějak nemohla pochopit, tak on jí jako pomáhal, aby to pochopila. A tehdy jako to nějak dogradovalo, že i ty její jako kamarádky už a i my, co jsme byli okolo takový trošku méně zúčastnění, tak jsme jí fakt jako doporučili, že když od toho muže odejde, takže to fakt je jako dobrý krok. Jo, že to jako fakt není chyba. Že, takže ona se odhodlala, od toho muže odešla. Samozřejmě to je pro toho muže totální katastrofa, že? Protože když už konečně celý svůj stín už jako strčil na tu ženu, konečně je úplně prostě vlastně by se dalo říct, už to je. Dokonce ona to zašla chápat, že? Protože přestal klást odpor. Předtím ještě jako kladla odpor. Teď už ani ten odpor neklade. Jako jo. Takže to už je perfektní vlastně. Z pohledu toho muže. A najednou přijde a ona tam není. Je zbalena. Takže tenkrát vlastně mě navštívil. Ani to nebylo, jako, že jak říkám, konzultace. Spíš jsme jako to řešili tak trošku jako někdo spíš tak jako ani pro mě to nebyl kamarád, ale spíš takový známý. No ale zaujalo mě to, protože přišel, posadil se a říká: víš, že mi můj problém největší, ale největší problém, jako. Tak já jsem představu měl. A zajímala mě jeho verze, že? Jak to vidí on. Tak říkám, člověče, to v čem pak by mohl být ten tvůj problém největší? A on: jsem prostě nejlepší. Jo, jako to je, a má cenu takovýhlemu člověku říkat, že má stín, že je v něm něco, co jako není perfektní. Jo? Takže spíš se řeknu jiný příklad, kde to bylo, kde ten člověk byl samozřejmě mnohem víc jako
jak bych připravený, jo, že pro muže přijmout takovýhle fakty skutečně téměř na hranici vůbec jako možností. Ale vím, že chodil ke mně pán, ten byl takovej velmi milej a dalo by se říct jako poměrně dost neurotický a byl takovou tou obětí té výchovy, kdy ti rodiče skutečně své nenaplněné ambice vkládali do něj. Oni se obětovali, aby on mohl studovat. On chudák prostě se tak snažil a ono mu to nějak furt nešlo. Pak začal už kolabovat, už na té střední škole se hroutil, tak už tam někde nastoupili ty psychiatři, jo, a začal už mít nějaký ty diagnózy. A to víte, no, tak ty rodiče tak do něj vkládali ty očekávání a on tak prostě, taková škoda. A teď takhle žil. Vystudoval vysokou, prostě furt byl v napětí, jo, furt měl jenom neurózy. Tak jsme to tak jako řešili roky. Myslím, že ke mně chodil možná 6 let. Teď jsme tak to, a teď samozřejmě snažíte se, to je skoro jedno, co tomu člověku řeknete. Stejně jde o to, na co přijde on, že jo? Sám. Pak jednou vím, že tam byl takový zlom. On byl vychovávaný jako kluk ve skautu. A pak říkal, že konečně přišel na to, kým je. Jaká je ta jeho identita. Je skaut. Jsem si říkal, aspoň něco. Ať je teda, chcete být skaut, buďte skaut prostě, jo. Pokud vám to jako přinese dobrý pocit ze života. Když přišel na další konzultaci, tak říká, já nejsem žádný pořádný skaut. Prostě já neumím to desatero a prostě furt. Skaut je prostě někdo jiný, jo. Takže zase jako martýrum. A pak se asi rok a půl vlastně jsem ho neviděl, jednou zrušil konzultaci. Takže zhruba asi tak rok a půl jsem ho neviděl. A pak najednou napsal, rád bych přišel. Tak říkám, jo, skvělý, těším se na vás. On přišel a já jsem, protože jak říkám, to je člověk, který ho znám dobře, já jsem ho prostě nepoznal. Já jsem ho prostě nepoznal. Tam nebylo to napětí, tam nebyla ta úzkost, tam nebylo vlastně, nic z toho tam nebylo. Přišel uvolněný chlapík, trošku takový vlásy už pouštěl takový delší, jako brejle najednou neměl. Jako. Pak jsem si říkal, to je on, ale vlastně vypadá úplně jinak. Jo. Posadil se do toho křesla a já mu říkám, u vás došlo k nějaký ohromný změně. Ta aura je úplně jiná. A on, jo, já myslím, že změna tam je. Já jsem říkal, prosím vás, v čem je ta změna, jak se to stalo? A on říká, já jsem si dovolil dělat chyby. Jo, ale rozumíte, jako jo, on ví, o čem mluví. Dalších prostě 90% mužů vůbec neví, o čem mluví. Oni si to jenom myslejí. Ale nikdy si to nedovolili. Nikdy si to ve skutečnosti neumožnili. Já jsem mu říkal, a kde jste to postřehl u sebe? On říkal, no, to je tak asi ten rok zhruba. Šéf mi napsal dopis a napsal mi, co všechno dělám špatně. A já jsem ještě týden předtím bych si jim jako bojoval, vysvětloval, konfrontoval se. Přišlo by mi to jako nespravedlivý. A já jsem mu napsal, máte pravdu. Máte pravdu, je to tak. Vyměňte mě. Dovolil si dělat chyby prostě. A najednou se samozřejmě uvolnil, jo. Protože ten nepřijatý stín muže ohromně drží v napětí, drží ho v té úzkosti, jo. Drží ho vlastně v těch křečích, ve kterých je. Protože samozřejmě, když jako si dovolí dělat chyby, tak to znamená, že připustí sám sobě, že nemusí být perfektní. Může být normální. Může být takovej, jaký je. Chyby v pohodě dělat může. Každý je může dělat. Proč by je nemohl dělat tady ten mistr světa Amoleta? Klidně. Takže to je, jako to je jeden z těch způsobů. A samozřejmě ještě je další. Myslím, že nejpokročilejší moment je ten, protože tady to, o čem mluvím, je moment, kdy stín už není jako zadupávaný, zatlačovaný a vytěsňovaný. Jo? Stín najednou sedí jako s náma u stolu. V podstatě najednou je přítomen. Jo? Můžeme ho vzít v potaz. A myslím si, že vrchol tohoto vývoje je v momentě, kdy opravdu ten stín začneme mít rádi. Ne v tom smyslu, že mu podléháme,
Protože stín je vždycky méně cenej. Když jako budete hledat definici stínu, tak si zkuste uvědomit, kde jste dneska a kde jste byli před 10 lety. Myslím, pokud zažíváte nějaký růst, tak pochopitelně, že před těma 10 lety jste museli být ve stavu, který byste dneska označili jako méně cenný. Pokud rostete. Jo, takže si zkuste představit, že dnešní váš stav je váš zítřejší stín. Jo, tak to je. V tom vývoji to takhle prostě je. Vždycky člověk překonává určitý stav a ten se stává jeho stínem. To znamená, že bude vždycky méně cenný. Proto nemůže vést. On nemůže být tím, co určuje směr. Směr musí určovat vědomí, jo, který je, řekněme, na tom pokud možno co nejlépe. Ještě vydržte, jo? Já to dořeknu. Takže bych řekl, že určitý vrchol toho vývoje je v momentě, kdy ten stín začneme mít rádi. Tak, jako máme rádi svoje děti, i když jsou trochu, jako se nám zdají, že tak nějak ještě moc toho nechápou. Jo? Jak se říká, budete nadávat jabku, že je kyselý. Počkáte si na podzim. Ono zesládne. A takhle je to i s tím stínem. Jo? Takhle je to s každou takovouhle energií. Proč bychom měli nadávat našim dětem, když jako nechápou to, co my už chápeme. Jo? A takhle podobně je to s tím stínem. Když se naučíme mít takhle rádi stín, tak vlastně můžeme popojit dál. Jo? Já bych to zatím takhle na tomhle tom ponechal. A literatura, to si můžeme říct jako... Protože ono, víte, je to těžký, když si říkáte, že to nemá být Jung a nemá to být Maria Louis von Franz a vlastně nemají to být ty lidi, kteří se tím zabývají. No, ty jsem přečet už. Přečet? Tak si je přečtěte znovu. Přečtěte si ještě jednou. Věřte tomu, jako mnoho věcí zjistíte, až když to studujete. No to, že si člověk něco přečte, znamená, že to nabral, jako když nahrajete něco jako na flešku. Prostě je to tam. Ale teprve, když to začnete studovat, tak to je vlastně ten stav, kdy pronikáte dovnitř. A pak teprve si řeknete, no jo, to jsem já předtím fakt jako nechat, já jsem tomu fakt nerozuměl. To je každý den. No, no, přesně, to je krásný stav. Takže vy jste chtěla něco? No, já jsem si chtěla zeptat na takové pojmosloví, jako by mě úplně není jasné, když jste mluvil o tom stínu, tak mi trochu přišlo, jako byste mluvil o egu, ale jako jestli byste mi mohl osvětlit ten rozdíl mezi stínem a egem, protože jak to mohlo třeba k té lásce k tomu dítěti, tak to si myslím, že je jako řešení i u ega, že v podstatě to ego je takové dítě, ale je nezbytné a jakože tam je jediné řešení ta láska, ale není mi jasné podle Junga, jaký je rozdíl mezi egem a stínem. Rozumím. Když bychom měli mluvit o rozdílu mezi egem a stínem, tak musíme nejdřív, a to musím teda jako říct hned, že ten rozdíl je opravdu veliký. Stín je dynamický faktor, živej a v podstatě bych řekl, že se i posouvá. Ego působí, když ho jako studujeme, jako rigidní faktor, který se skoro vůbec nevyvíjí, je vlastně pořád stejný svým způsobem. Takový jako konzerv, jakoby on rád konzervuje, jo? On v podstatě zastavuje pohyb. Když někde vládne ego, tak je tam zastavený pohyb. Jo? Jakoby nedocházelo k žádnému vývoji. Zatímco stín je faktor dynamický, souvisí s instinktem, souvisí s naší živočišností, ale to je tak, protože naše společnost je takhle zaměřená. Jo? Protože spíš bych řekl, že stín je, když si představíme, že naše přirozenost je prostě nějaký druh něčeho komplexního, jo? Něčeho celistvýho. To, jak se, s čím se rodí dítě. Tak vidíte, že to dítě prostě veme hovno a normálně ho se začne konzumovat. Jo? Ono ještě neví, že se to nedělá. Vím, že mi říkala jedna maminka, mluvili jsme tam vlastně, tam byl nějaký epidemiolog, jo, pak tam byl někdo, kdo se zabývá tou imunitou a nějaká maminka říkala, já svý dítě nechávám bejt, prostě ať si dělá, co líže podlahu, ať si líže podlahu. Teda, když začal volizovat štětku od hovna, tak jsem ho zastavila
imunolog řekl, škoda. Mohl mít lepší imunitu. Takže vlastně to se učíme. To jsou věci, které se učíme. A učíme se tak, jak nás to učí ta společnost. Jo, ta společnost říká, tohle jako děláme a tamto ale neděláme. A když potom sledujete vlastně rozdíly mezi společnostíma, jednotlivýma kulturama, tak můžete být překvapení, že to, co v jedné společnosti je stínový, v druhé společnosti je naprosto kýžený. Vím, že mi říkal jeden cestovatel, že zažíval tolik věcí, které pro něj byly jako šokující a vlastně nepřijatelné, že když si ale odmítal, protože mu bylo sdělovaný, že to je skvělý dár, například, že náčelník vám řekne, tady jsou moje manželky, prosím tě, jako občasně je. A on to odmítnul, tak ten náčelník byl poražený. U nás tomu říkáme promiskuita a tam prostě je to jako největší dár, který může ten člověk dostat. A on se teda prvně naučil, že říkal, já bych velice rád občasnil všechny vaše manželky, ale moje náboženství mi to zakazuje. Zjistil, že tam vlastně je určitý druh hranice u všech. Náboženství respektujou. Ten náčelník prý řekl, no, to je teda hodně divný náboženství. Ale respektujou. Takže tam ten stín byl jiný. Jo, byl prostě definovaný jinak. To je stín. Stín je vlastně to, co ta společnost zapovídá. Společnost říká, toto se nedělá. Jo? A jak je ještě teda vztah stínu a strachu? Já se to zdá, že to je skoro rovná. Prakticky tam je toto tež. Tam by se dalo říct, ale já teda nemyslím si, že... Dané, jako to teda nechápu potom, že byste říkal, že to je dané kulturně, ano. Pokud to je stín, ale je to jak kdyby strach něco udělat, jako třeba s těma manželkami. No já si myslím, že když tady odsud půjde nějaký pán občasnit manželky půlky provodová, tak bude doprovázený úzkostí a napětí. Tam v tom kmeni bude s pohodou prostě, protože pro tam ten kmen to prostě není spojovaný s úzkostí a není to spojovaný se strachem. Je to prostě to, jako, co dostává jako dár. Je to trochu srozumitelný. No a co to ego? Takže stín je to, co společnost zavrhuje. Naučíme se to. Ten chlapeček taky už jako na tu štětku půjde po druhý jako obezřetně. Počká se. Až ta maminka nebude. Když se nedělají, takže to je vlastně dané společnosti, jako nebo kdyby výchovou ve škole, jak vlastně si, jako kdyby přestal bát toho udělat chybu, tak souvisí to s tím, že to je dané společnosti teda, jako že chybu se nesmí dělat, chlapy nesmí dělat chybu. Přesně tak, souvisí to s tím, že společnost vlastně netoleruje jako špatný výkon, jo? Mnoho věcí ta společnost netoleruje. A to drží toho člověka v napětí, protože on to netoleruje sám sobě, on to má, on se to naučil, on to zvnitřnil. Jo. Jo? Stín je prostě zvnitřnělá jako tabu. Jo. Jo, když si budete definovat stín současné společnosti, tak budete možná překvapená, co všechno v tom stínu je. A je třeba souvislí s tím moralizováním. Určitě, určitě. Teď bychom se mohli dotknout, jako, to znamená, že znovu to ještě jednou řeknu, jo, stín je spíš dynamický, přirozený, instinktivní zdroj energie. Ego je energie nebo modus, který je rigidní. Prakticky se vůbec nevyvíjí, když by někdo si dal tu práci a prostudoval, co je ego, co ve skutečnosti je ego, tak je to energie, která vás vlastně odděluje od přítomnosti. Stín vás do přítomnosti vrací. Ego vás oddělí od přítomnosti. Nechápu.
vrací skrz utrpení. Stín vrací skrz utrpení. No, to záleží, jaký k němu má kdo postoj, že jo. Samozřejmě, dokud jsem naučený, že s tím jako nemá být, tak je to utrpení, že jo. A samozřejmě, že vy možná narážíte na to, že ego se stává velmi často jako velmi dobrým kumpánem v této hře. Jo, ono, jako my pořád narážíme na jednu věc, a myslím si, že vy to máte teda zvlášť vyvinutý, tady ten schopnost, domnívat se, že tady je něco, tamhle je něco, a tady je něco, a to je, jsou úplně jiné věci. Ale duše je živý komplexní faktor, kde pohyb v jednom bodě vyvolává pohyb v celé duši. Jo, to je... My jsme zvláštním způsobem naučení uvažovat lineárně. Jo? Já ani nevím, jak jsme na to přišli. Jo? Protože my jsme naučení říkat, tady je příčina a ta příčina vyvolává účinek. Jo, to, věřte tomu, že tohle až bude někdo vykládat za 1000 let někomu, tak možná si budou ťukat na čelo a budou říkat, tomu fakt ty lidi věřili. Skutečně byli přesvědčení, že příčina vyvolává účinek. Protože ty lidi už dávno budou vědět, že žádná příčina ani účinek od sebe nejsou oddělený. Je to totéž. Dokonce, když budete studovat indickou filozofii, tak zjistíte, že oni to mají úplně obráceně. Oni říkají, že příčina už je dávno hotová a ona jakoby vyvolává dojem účinku. Teda, jo, rozumíte, že jsem to řekl blbě, že vlastně účinek už dávno je jako hotovej, a vyvolá dojem, že tady jsou nějaké příčiny. Úplně obráceně. Dokonce, když měří dneska jako aktivitu mozku, tak říkají, že mozek sám sobě sugeruje, že vydává nějaké pokyny. Ruka se pohne a mozek sekundárně vytvoří iluzi, že vydal pokyn, aby se ruka pohnula. Jo, jak říkám, jako věci, které zjišťujeme, jsou jako neuvěřitelně paradoxní. Takže jestli si někdo myslí, že tady od sebe něco oddělí, zvlášť jako v duševním světě, tak je velmi naivní. A ještě musím říct tu nejhorší úplně věc, že z té duše nemůžete ani na vteřinu vystoupit. Když budete pracovat jako s fyzickým nějakým materiálem, tak si můžete vytvořit iluzi, že vy jste něco jiného, než je, co já vím, tady kus materiálu, který vy budete vědecky zkoumat a budete říkat, no tady je fuš takovýho dřeva a já teď zjistím, co se stane, když vezmu pilu a takhle se budu řezat. A můžete si myslet, že to dřevo je někde mimo vás, ta pila je někde mimo vás a vy zkoumáte objekt. Ale vy jste objekt vaší duše, která je subjekt, jo, která hejbe věcma. A to je pro většinu lidí, jako když si to opravdu, když tohle některý lidi fakt pochopili, tak dost rychle končí blázinci. Protože jako tomuhle se věřit nikomu nechce, že by byl subjektem, objektem své duše, která je aktivně a hejbe s ním. Nehejbe nikdo s ničím. Jako, myslím, z nás. Takže vím, že vám to takhle asi jako nevymluvím, vaše přesvědčení, ale ta představa, že tady je duše, tady je ego, tady je stín, to prostě je nesmysl. Jo? To je jako kdybyste chtěla hejbat jako se svým žaludkem a myslela si, že se to nedotkne vašich střev. No, já jsem si spíš myslela, že tak trochu, jestli to není jako to tež, ale jinými slovy. A ten dotaz jsem ještě směřovala, tak jak je teda mezi vztah mezi egem a stínem, když jste to srovnal, takže jedno je dynamické, druhé je statické. Ano. A ego samozřejmě velmi rádo uchopí situaci, kterou nastolí ta společnost a použije ten stín jako kumpána nebo jako rukojmí, jako nástroj, který může perfektně manipulovat. Jo, protože je to takový těžký vlastně tohle vysvětlit, ale vlastně v momentě, kdyby člověk měl být, nebo kdyby ta bytost, to vědomí, skutečně mělo vstoupit do přítomnosti, tak tam pro ego není žádný místo. Vůbec. To ego zmizí. Není tam. Proto udělá všechno pro to, aby ta bytost do té přítomnosti nevstoupila. Aby si mohlo udržet tu iluzi té kontroly. Jo, protože ego ve skutečnosti jediný, co nechce, je přítomnost. Tedy možnost vývoje, možnost rozvoje.
to prostě nechce. Protože ego všechno ví, všechno kontroluje, nad vším má moc. Samozřejmě iluzorně. Ale dokud jako jsme vevnitř v egu, tak si my sami myslíme, že takhle to je. No proto, jak říkám, vrchol a vítězství ega je dokonale fungující systém. Proč ego bojuje s vědomím? Myslíte jako s přítomností? Jo. Protože řekněme, že existuje něco jako... Je to podobný, jako já vám řeknu takový příklad. Jo. Můžete třeba získat zkušenost. Ta zkušenost vám řekne, jak věci jsou. To znamená, když se děje tohle, tak to vede tam. Jo, to je zkušenost. A ego by bylo něco jako zkušenost. To znamená, nechoď tam, prší tam, je tam bláto. Zakopneš, upadneš. Jo? To znamená, prší tam, nechoď tam. Prší tam. To je to, co to je vlastně charakteristika ega. V tomto smyslu ego nechce žádno, to není intuice. Kdybych se řídil intuicí, tak tam okamžitě běžím. Prostě. Slíknu se a budu tančit v dešti. Jako. Přesně tak, ale to říká ta zkušenost. Ta zkušenost říká, nedělej to, protože minule, když jsi tam šel, tak si upadl a měl si zvyknutý kotní. Jo? Proto se ego ohromně brání jakýkoliv zkušenosti, myslím jako nový. Jo? Jako zůstává tam, kde už to zná, kde to ví, kde ví, co se stane. Jo? My máme v divadle úžasný takový jeden, jako bych řekl, že to je prostě jako skoro až jako karmický jako portál, bych řekl. Jsou to takové dveře, které se odvírají takhle. A všichni těma dveřma projdou do toho divadla. Pak se ty dveře zavřou a pak někdo třeba chce odejít. A takhle cloumá těma dveřma. A pak řekne, to se jednou stalo. Vykřikla paní, jsme tu zamčeni. Druhá paní volala, já mám klaustrofobii. Ale nebyl tam nikdo zamčený. Ty dveře se odvírají takhle prostě. Jo, a my jsme, že to tam pozorujeme roky, tak jsme došli k takovým, nevím, jestli je to moudrost, jo? Spíš jsme se to tak jako definovali, řekli jsme si, že právě stará zkušenost v nový situaci se může stát ohromnou překážkou. A to je ego. Zatímco, když pozorujete malý dítě, který přijde k takovým dveřím, tak vyzkouší všechny možnosti. Protože ještě neví, že dveře se odvírají takhle. Ještě to neví. Jeho zkušenost se ještě nestabilizovala. Jo. Indiáni říkají, že máme něco jako percepční bod, který u malých dětí je pohyblivý. A proto malí děti v tomto smyslu nejsou tolik ovládaný tím egem právě. Jo, oni ještě nevědí, jak věci jsou, takže jsou otevřený a zkusejí všechny možné různé možnosti. Zatímco, když se to ustálí, oni říkají tak někde po tom 30. 40. roce, se ustaluje percepční bod a tudíž člověk už ví, tohle, takhle, tohle, takhle, tohle, takhle. A to je ego. A samozřejmě, že v momentě, kdy percepční bod už je jako tak stabilní, že se nehne, tak jsme skvěle připraveni k dalšímu vývoji. Že v zápětí zjistíme, že to je nesnesitelný. Že víme všechno. Musí to být blbost, protože jinak už by to dávno věděl. Ano. Jaký je teda smysl existence toho ega? Můžeme se spýtat na osobnou zkušenost s prostrakom? Vašu? Když jsme se bavili o té smrti a zdraví, že nějaký váš vztah, kontakt, pomínka na strach? Samozřejmě, že jsem taky ve strachu prožil jako velký, dlouhý čas, dlouhý období. Dokonce jsem to měl několik let tak, že prostě jsem to měl somatizovaný, takže jsem trpěl jako problémama, bylo to fakt jako ostrý. Ale pak jsem si uvědomil, že je to výzva k tomu ten strach začít jakoby analyzovat. Jo? Tohle se totiž děje, většinou ten strach vnímáme podvědomě jako přirozenou normální součást svého života. Když se dostanete do této fáze, kdy je to takzvaně akutní a vlastně nesnesitelný, tak je to skvělá fáze pro to, aby ten strach byl překonaný.
pak si ho musíte vlastně víc a víc uvědomovat a musíte zjistit, jaká je jeho podstata, co je, v čem jako spočívá vlastně. A on má tu podstatu... Ne... Pardon? Ne, nic, jenom posvětit na ten stín, jakoby. Já nevím, no, jestli si posvítit na stín, jako... Ne, tak bych si říkal, jako uvědomit si od toho pána, co si mohl s těma chybama. Jo, já nevím, jestli on se na to posvítil, já si spíš myslím, že on jako rozšířil ten prostor, jo. Protože když sledujete strach, jak funguje strach, tak on má jeden ohromně zajímavý mechanismus, přesně který souvisí s tím, o čem jsme tady mluvili, že on odvádí pozornost od svého vlastního zdroje. A zdá se, jako bychom nemohli ke zdroji strachu jít přímo. Jako kdyby pořád vlastně ta pozornost byla odváděna někam. Kdyby. Co by. Kdyby. Jestli. Jo, jako by nebylo možné se na ně podívat. A samozřejmě já každému doporučuji, pokud chce strach překonat, ať překoná i tohle puzení, protože to je jediný, čím se ten strach vlastně brání. Před tím, aby byl odhalen jeho zdroj. Protože skutečný zdroj strachu je naprosto banální, úplně nezajímavý a vlastně vůbec jako nehodný i pozornosti. Ten tanec okolo je zajímavý, ale ten zdroj jako takový je v podstatě naprosto nezajímavý. Je to jako něco, co skutečně nestojí ani za to, aby se tím člověk zabýval. Protože to je, jsme zpátky u toho, jako co by, kdyby, jestli. Jo, to znamená, jsme mimo přítomnost a dokud jsme mimo přítomnost, tak to může fungovat. A samozřejmě každému tohle trvá různě dlouho, ale já jsem přesvědčený o tom, že existuje takový, že poslední, jakoby řekněme, že je spousta stavů, který zažíváte předtím. Jo, myslím si, že Hopkins to má perfektně pojmenovaný, když říká, někde jsou základní úrovně našeho vědomí, klidně začíná třeba na úrovni 10 nebo 20 jo, a tak dále. A to jsou stavy, které jsem taky jako velmi důkladně jima prošel, kdy zažijete stud, ponížení, příkoří, jo, všechny tyhle ty zuřivost vlastně, jo, stavy, které vlastně nedělají nikomu dobře, pochopitelně. Ale protože když je uvidíte, tak s nima začnete vlastně pracovat. Jo, a proto to vědomí začne růst. A těsně předtím, než máte překonat těch 200, což znamená, že už vlastně váš život není potom ovládaný strachem, tak je tam velice zvláštní rozdvojka, kdy se můžete vydat buď doleva, z mýho pohledu teda doleva, cestou pýchy, která, jak víme, ten pád předchází. To znamená, člověk je vrácen někam zpátky, neboť není připraven překonat strach. A proto se vrací. Jo? Prožívá znovu některé věci znovu a znovu se vydá cestou pýchy, protože tam nás tlačí ta společnost. Ale existuje ještě jiná cesta a to je cesta hrdosti a je dobrý rozlišit mezi pýchou a hrdostí. Jsou to dva jiné stavy. Neboť pýcha je přesně to, co tvoří ego. Říkají tomu indiáni umělá důležitost, falešná důležitost, představa o své identitě. Já jsem ředitel, já jsem muzikant, já jsem prostě, já nevím kdo, víte, s kým mluvíte. Jo, to je jako falešná identita, se kterou člověk se jako spojí a ta ho má nést. A protože je falešná, tak ho vrátí zpátky. Zatímco pokud na této křižovatce se dostane k vlastní hrdosti, a hrdost je jedna z těch prvních věcí, které právě Evropani postřehli na Indiánech a na přirozených lidech, že jsou totiž hrdí. Že Indiáni například byli tak hrdí, že když se měli zotročit, tak radši umřeli. Protože se nenechali zotročit. Jejich hrdost prostě jim to nedovolila. Ale co by to znamenalo? Znamenalo by to, kdybyste se jich ptali a kdyby to oni uměli říct, tak by museli říct, já jsem lidská bytost. Já nemůžu nikomu otročit, ať mě zabije, ale otročit mu nemůžu, protože jsem lidská bytost. Ne, protože dobře dělám luk.
Ne, protože jsem náčelník, nebo protože jsem šaman. Ne, protože jsem lidská bytost. Manitu mě stvořil jako lidskou bytost. Proto nemůžu se před nikým ponížit. A ani nebudu nikoho ponižovat. Jo, to je hrdost. To je úplně jiný stav. A jestliže se člověk spojí tady s tou svojí přirozeností, která je mu dána, o kterou nemusí nijak bojovat, to je skutečně jeho vlastní přirozenost, tak ho to vyvede ze strachu. Jo? Nemusí se pak už vracet zpátky a být znovu ponižovaný a znovu vlastně ponižovat. Jo? Jako, ne, ne, ne. Hrdost ho postaví na roveň všem a celému vesmíru. A čeho se chcete bát? Klíštěte? Mravence? Bez nich nemůžete žít. Bez nich nemůžete existovat. Viru? Bakterie? Když zjistíte, že ve vaší DNA je 98% viru, údajně. Čeho se chcete bát? Jo, přijmete vlastně tu přirozenost. To je ta cesta, která z toho vede. V té duši lidské, ale kuky rastě, je například toho funkcionování, že postupuje na té cestě, čiže vlastně jako kdyby vychází z té tmy, ale musela vidět na nějaké světlo a zrazu a přibliží, který někde, že hladně vesto, takže čo tam zastaví, jo? Či tam vznikne ta rozvoj, ta toho duše, na mesto té jednosti. Já si myslím, že se to děje lidem, kteří ještě nejsou připravení překonat strach. A je to ochrana před vyšší vibrací. Protože kdyby vstoupili do vyšší vibrace nepřipravení, bude pro ně zničující. Já myslím, že je to tady zařízený fakt jako dost moudře. Až tak moudře, že z toho občas přechází zrak i rozum. A když si ještě připustíme, že jsme si to takhle zařídili sami, na té nevědomé úrovni, tak si myslím, že mluvíme o zázraku. No, který nevidíme jenom proto, že ho máme před očima dnes a denně. Připadá nám takový jako běžný, ale je to zázrak. Mě asi zajímalo, to je taková, co jste popsal, taková vědomá, vědomý přístup k práci se strachem. A osobní zkušenosti, potkal jsem se s někým, kdo, koho ten strach taková, že vlastně se dostal až na hranici psychofarmák a balancuje na nějakém ostří, jestli přepadne někam dál. Co v té chvíli? A zdá se, že to je ten důvod je strach. Strach z toho, co bude, co bude přesně. Víte co, vlastně, pokud s tím chcete něco dělat, tak je dobrý vždycky si uvědomit, do jaký míry se spolu podílíte na té situaci. To znamená, do jaký míry vás samotného to zasahuje. Do jaký míry se s tím cítíte buď spojený, spoutaný, ovlivněný, anebo svobodný vůči té situaci. Do jaký míry vy sám máte zpracovaný strach. A jestliže ho máte zpracovaný do té míry, že můžete tomu člověku poslat jenom to je skvělý, že se ti to děje. Konečně. Konečně. Tak je možný, že mu tím pomůžete úplně nejvíc. Jo, protože... Já, že vlastně má zavřené uši a oči a je vlastně v tom svém. Teď to tak je. Kdo ví, jak to bude zítra. On prožívá něco, co potřebuje. On prožívá něco, co potřebuje prožít. Ono vlastně jako velmi těžký v našem světě je skutečně jako velký chaos a zmatek tady v těchto těch věcech, jo? Protože když potom slyšíte, jak to řeší ty indiáni, já neříkám, my nejsme indiáni, oni jsou v nás, hluboko skryti. Ale někdy tenhle ten indián, který ho člověk aktivuje, mu neuvěřitelně pomůže řešit takovýhle situace. Jo? A pak vám pak přijde, pak mluvíte s někým, kdo mezi indiánama žije a řekne vám, jak to oni dělají. Nemyslete si, že oni neznají takový situace. Znají. Řeší je úplně jinak než my. Protože nám právě vládne strach. A tak vytvoříme nemocnici, ministerstvo zdravotnictví, záchrannou službu,
Jo, to všechno vlastně, to je emanace strachu. My žijeme ve světě, který je ovládaný strachem. Jo, proto nám mnoho věcí... Já si vždycky vzpomenu na to, co vyprávěl Vladimír Kafka, který zažil někde v tom Peru, že vlastně se tam ztratil, šel normálně na procházku s kamarádama, vyčural se u stromu a když koukal po těch kámoších, tak tam nebyli. A nenašel je, prostě nenašel. Byl tam někde ztracený, tam byl nějaký prales nebo co. A on závislý na inzulínu, se tam někam sednul a říkal si, no tak to je konec. To je prostě můj konec. Pak se teda dostal k těm indiánům, takým řízením osudu. Říkal, že tam komunikoval se šamanem, šaman mu pomohl právě přesměrovat tu pozornost. Vůbec jako nepřistupoval na jeho, že tady umřu, protože nemám inzulín. To řekl mu, hele, vnímáš ten vítr tady? Všiml jsi, jak ty stromy tančej? Pozoruješ, jak slunce hejbe těma věcma? Jsi schopný to vnímat? Protože oni to tak vnímají. Sen, jejich společný sen, je takovej. A on se přeladil na ten společný sen, který tam měli ty indiáni, a žil mezi nima, jak říkal, několik měsíců. Vůbec inzulín ho nezajímal. Nepotřeboval žádný inzulín. A dokonce došel tak daleko, že si řekl tak, a teďka pojedu domů a já nebudu brát inzulín. Říkal, že mu to vydrželo asi 6 neděl v pobytu tady, protože tady je jiný sen. Tady sníme jinak. Takže on po 6 nedělích šel, dal si inzulín, protože nemůžete bojovat proti kolektivnímu snu. Nebo možná, že můžete, ale pak se musíte vykašlat asi úplně na všechno a na všechny, já nevím. Jo? Já to tak nedělám, takže v tomhle směru nemůžu k tomu nic říct. Ale vím, že ten Vláďa Kafka řekl, já jsem si začal zase znovu brát ten inzulín, protože tady je prostě tak silný pole toho strachu, že prostě je lepší v tomto smyslu nestát proti nějakému šílený energii. A proč? Proč by to člověk dělal, že jo? Když tady žijeme takhle. Takže jak říkám, když jakoby někomu, já si vždycky myslím, že když to vyeskaluje takhle, jak to popisujete, tak to spíš znamená, že ten člověk je připravený na nějakou změnu. A všichni, kteří ho držejí a takzvaně podporujou, jakoby, tak mu můžou vlastně docela slušně bránit. Aby si to sám uvědomil, aby sám si uvědomil tu nesnesitelnost, ve který je a se kterou je připravený něco udělat. A jak říkám, nejlíp takovému člověku pomůžou lidi, kteří toto mají už alespoň zpracovanější než on, protože oni už toho nevidějí. To je další věc, kterou dělá ego. Vždycky drama. Drama. Dušené, když se řekne, no, zase vždycky pamatuju na tu paní květu fialovou, že? A myslím, že v té duši byla slušně položená. My s ní nějak mluvili a Jarda Dušek jí říká, tak co? Je to, jak se máš? Je to skvělý, nemůžu chodit. To je tak úžasná zkušenost. Rozumíte? Jaký drama? Jo? Zeptáte se jiného, řekne, to je v hajzlu. Já nemůžu chodit prostě. Drama. Jo? Je to ta stejná situace, ale čtená prostě úplně z druhé strany. No. A já jsem si vždycky říkal přesně, proč ego potřebuje dělat drama, protože to, co nabízí, fakt nestojí za pozornost. Proto se to musí nafouknout, musí se to zveličit. Jo. Duše má úplně jiné, jako jinou nabídku. Vůbec nepotřebuje k ní nic přidávat. Proč by to dělala? A ten šaman, ten vlastně příklad, že to prostě nějak reaguje na to kolektivní sen, třeba náš kvěl americký. Porovnání třeba, že si dobereme nějakého jovina z východu, že jsou nejprve jodovanější oči tomu, ale bude to větší oči. Když s nima mluvíte, tak jako dost často vám řeknou, že už se hodně těší zpátky. Že jako vnímají samozřejmě, že to tady máme jinak. Ono víte co, každému připadá, že zrovna to, co má ono, jako lepší, než to, co mají ty ostatní. Jo. To je celkem normální. Ale když jako s nima mluvíte, tak vám řeknou, pokud vůbec to takhle jako řešejí, že jako dobrý, zajímavý, ale jako fakt se zase těším jako mezi ty lidské bytosti.
Takže je možný, že kdyby tady byl zbyt, jako příliš dlouho, že by s tím taky mohl stačit tím problémy. Já se pamatuju, že jako konkrétní příklad, který vím, je od Fejgin Vojtový, což je Číňanka, která se vdala do Čech a že je tady opravdu už dlouho, fakt jako desítky let, jo? Myslím, že 30 let určitě. A ona mi třeba říkala, že v čínštině není slovo pro úzkost. Není. Číňani nemají slovo pro úzkost. A takže když, a ona je jako lingvistka, že jo, prostě má Čecha za muže. A dost to jako řešili, bavili se jí o tomhle tomu, ona říkala, je, co to je jako to slovo, co jako to slovo říká. No, tak si to zkoušeli vysvětlit a ona to furt nechápala, ale říkala, že po 15 letech v Čechách už ví, co je úzkost. Tam si na to člověk sahne. A to možná může být jako jedný známka toho ega, jako že chceme všechno pojmenovat, chceme všemu rozumět, proto tady sedíme, aby jsme se k něco dozvěděli, a ono to je možná úplně naopak, jak jste mluvil o těch malých dětech, které vlastně jsou. No, já si myslím, že vlastně ta výhoda té dospělosti by mohla být v tom, že jako malý dítě sice mám plnou otevřenost, ale ono je to jako nevědomý, nezralý vlastně. Říká se, že když se podíváte na auru malého dítěte, tak vidíte nádherný otevřený srdce, barvy růžový. A právě, když se podaří někomu jako prožít tady jako ten život a vlastně to srdce třeba většině lidem se srdce znovu zavře, jo? Protože se zdá, že jinak jako není možný přežít. Ale když potom někdo zraje a jde tou cestou, o které tady mluvíme, tak třeba to srdce znovu otevře. A vlastně udržuje ho otevřený a zralý srdce, jako dospělýho, zralýho člověka, nemá růžovou barvu. Je takový zelený, jako když, já vždycky říkám, že na jaře čekáme, až vypučejí ty listy. Tahle zelená to je. Jo, a víte, že rovnou to cítíte, jo, co to je. A to je zralý srdce. To je srdce, který unese temnotu. Srdce malého dítěte temnotu prostě neunese, že jo? Protože vlastně jako není na to zralý. Jo? Proto tam je rozdíl. Jo? Proto Kristus neříká, zůstaňte dětmi a budete mít otevřené království. Ne. Buďte jako děti, pokud nebudete jako děti. Jo? Tím se nemyslí, jako buďte furt děti. Ne. Jo? Člověk potřebuje se vlastně vrátit do toho stavu, jakýsi naivity a otevřenosti a zároveň je v tom ta zralost. Jo? Proto někdy můžete vidět ty starý, moudrý lidi a oni vám taky nebudou nic moc jako vysvětlovat. A my vždycky říkáme, když se o tom bavíme, vzpomeňte si na svoje babičky a na svoje dědečky a nevím, kdo z nás si bude jako vzpomínat na to, co nám radili, protože to často byly jako nepoužitelné věci, jo? Pro dnešek. Ale možná si vzpomeneme na pocit, který jsme měli v jejich blízkosti. Možná si vzpomeneme na klid, který z nich vyzařoval, když něco dělali. A oni nespěchali. Jarda Dušek má ten příklad babičky, která zadělávala to těsto, že na ty knedlíky prostě jela, zadělávala. Bylo jí 80. Pak říkala, Jarko, vem to chvilku za mě. Potřebovala přiložit do kamen. A on oštěpář, jo, vymáklej prostě, to vzal a najednou zjistil, že jak to dělá bába, jako. Ono to nejde. Prostě. A ona si vzala, on říkal, že v noci za ní chodil a sahal jí na svaly. Jak to dělá? A to si vzpomínáme, jo, to si vybavujeme, když jako když si tu esenci jako jakýsi, pokud jsme měli to štěstí a ty naši prarodiče jako právě vlastně se stali zralejšíma lidma, jo, a vlastně už byli smířenější, byli klidnější, míň toho chtěli, jo, víc toho uměli poskytnout, třeba i ten prostor, jo, jako, a to je vlastně to, jak říkám, ne, zbytečný zůstává dětma, lepší je umožnit sobě samotným, abychom aspoň trochu mohli zmoudřet. A jak říká nějaký jeden ten mistr, zmoudření
Nejtěžší věc na světě je ubránit se zmoudření. To je na hranici nemožnosti. Jo, jako my jsme tuhý v tomhle. Jako. V tom bych řekl, že je jako taková naše specifičnost. Ta euroamerická kultura fakt jako kdyby se na tohle zaměřila. Bránit se zmoudření. Ale možná, že o to víc a silněji ho k sobě přivoláváme. Tak má někdo ještě? Tady máme takový seminář o egu a o stínu. Ano? Já říkám, že úplně, ale pak to myslím přímě, že je nejdůležitější pro člověka, aby mu nikdo nepřistřihával křivdu. Mně přistřihnout křivdu, tak prostě to nevycházet. Já teda. A vždycky si teda kvůli, ale nevím, že si je to kvůli. Vždycky. Od dětského. A že mě kvůli zavrát, že jistám jeho hodnou a to jsem reálně chystal. Ale jinak jako nevím. Já jsem teďka úplně pocítil takovou vzpomínku. My jsme vysílali v rádiu v 90. letech, tak nám hodně tam telefonovali lidi a my jsme potom s nimi už jako navazovali ty dialogy a potom, že jsme tam měli víc těch vidlic, jako těch telefonních, tak pak zavolal tenhle, ten zavolal tamten a my jsme postupně jako vytěkávali z toho vysílání. A my už pak vysílali sami. My jsme pak jenom říkali, mohli byste to sásit, ohlásit, bude 9 hodin. Ano, bude 9 hodin. Jo, to je samozřejmě nejlepší. No, ale já to budu. Víči člověk jako má svobodu, tady nemá strach. Jo, to ego nemá takové, jo. Každý člověk má ego, jo, ale není až, jo, ta velká bublina, jo, je malá bublina. Ale myslím si, že když má svobodu, tak strach nemá. Nebojí se ničeho. Já to budu podle sebe. Proč by se bál, pokud má svobodu, tak přece ví něco i o zodpovědnosti. Jako zodpovědnost, žiju v přítomnosti. No, ale když žiju v přítomnosti, tak zcela jistě budu konfrontován se zodpovědností. Protože... No, mám zodpovědnost, ale přitom volně dýchá. No, samozřejmě. Pochopitelně. Moje chytro, smysl existence toho ega, to je nějaké jako univerzální kurvítko, nebo prostě... Univerzální kurvítko. Ne, já si myslím, že pokud chceme porozumět v podstatě ega, tak bychom měli opravdu jako připustit, že vesmír je banka informací a že ego reprezentuje to, co je uloženo v této bance. Jsou to informace o tom, co vesmír už ví, co už se naučil. Jo, to znamená, ta energie není vůbec tupá, naopak je to ohromně jako rozvětvená, mohutná energie, super inteligentní a někdy daleko inteligentnější, než si vůbec dovedeme představit. Jo? Každý, kdo s egem někdy pracoval vědoměji, tak zjistí, že jako vynalézavost ega je fakt jako hodně, hodně na vysoký úrovni. Ale to, co nemá, je kreativita, protože kreativitu získáváte jenom v přítomnosti. Jo? Jenom v té schopnosti vstoupit do přítomnosti. To je inspirativní. Tam jsou jako ty můzy, tam prostě to, tam to jako běží. A tam to ego ale nemůže. Jo? To je na tom to strašně zajímavé. Já často říkám ten příklad, který jsem se dočetl v jedné knize, myslím, že se jmenovala Cesta čaje, mysl čaje. To byla taková právě, bylo to hodně orientovaný na východ. A tam popisují, co to je zastavení vnitřního dialogu, protože vnitřní dialog je udržovaný egem. Ego říká, jo, takže je pátek, večer, tam je tma,
Jdeme ten měsíc, teďka jako, co bude dál. Jo, jako takhle prostě jede ego. Je to takový ten komentátor. A samozřejmě, když potom člověk medituje, a svoboda, o který mluvíte, je hodně v tom zastavení toho vnitřního dialogu. Jo. To znamená v tom, že to ego začnu vidět. Dokud ho nevidím, tak ono se mnou manipuluje. Ale v tu chvíli ho uvidím. Že jo. Celý východ je opřený o pozorování mysli. Mysl je produktem ega. Takže pozoruju mysl, pozoruju, co dělá. Jo. A mistr teda medituje. A lup, co děláš? Ptá se mysl. Medituji. Aha, tak ty medituješ. A co to jako je? Jak poznáš, že medituješ? Podle čeho to poznáš? No, poznám to podle toho, že nepodřimuji. A nepodřimuješ? Nepodřimuji. A tím končí ten rozhovor. Tím končí ten dialog. Protože totiž, aby mohl pokračovat, samozřejmě u mnoho lidí vůbec takhle neskončí. Oni si to taky přečtou. Dojdou do tohohle momentu. A vůbec si nevšimnou toho fíglu, který udělá ta mysl, protože ta řekne, no ale já mám pocit, že podřimuješ. A protože si toho ten člověk nevšimne, tak si řekne, no jo, sakreš, nepodřimu náhodou. A už se v hajzlu, jo, vůbec prostě minul to a prostě už je vlečený, protože pokud ví, pokud je to vědomý, tak moc dobře ví, že mysl, tedy ego, nikdy nepřevezme zodpovědnost. Je vždycky ten půlkrok za váma. Jo, v tom je třeba podobný tomu stínu. Vždycky je půl krok za váma. Nemůže jako jít do té přítomnosti, jak říkám, tam by zmizelo, tam by se rozplynulo. Jako v tom plném světle vědomí. Takže to, co by teda ego mohlo říct, to by ta mysl mohla říct, mně se zdá, že podřimuješ, řekne jenom někomu, kdo je takhle v tom té setrvačnosti, kdo to nepostřehne. Protože kdyby to byl mistr opravdu vědomý, tak v tu chvíli řekne, aha, z čeho tak usuzuješ? Rozumíte? A mysl by musela říct, usuzuju tak z toho a z toho. A tím by převzala zodpovědnost za svoje vlastní kroky. Ale to nikdy neudělá. To nemůže udělat, jo? Když programovali ty automaty na ty dialogy, že jo, dneska už jsou taky chytřejší, ale jsou postavení přesně na tomhle. Na tom, že to skopčejí. A že vy si toho nevšimnete. A myslíte si, že mluvíte s člověkem. A je to automat. Je to stejný. Jo? Je to takovýhle typ automatu, který jenom kopíruje vaše pohyby. A proto vlastně člověk potřebuje se dostat do zastavení vnitřního dialogu, protože v tu chvíli se to rozplyne, rozpustí. Jo? Tam vlastně je opravdu potom ten prostor otevřený a je tam vnitřní ticho, ve kterým je člověku opravdu dobře. A ta mysl do toho nekafrá. Jo? Protože nemůže. Ano. Takže to je intuice, jakoby to naše, jak se říká naše já, nebo to vědomí, nebo vědomí, ta přítomnost. Myslím si, že se to takhle dá říct. A dalo by se říct, samozřejmě, já si myslím, že ke všemu, co tady dneska bylo řečeno, bychom vždycky měli přidat jakoby. Abychom se ubránili doslovnosti, jo? Protože to je zase, ta mysl se hned toho chytá, hned si to zapíše a dělá z toho návody. Ale pokud bychom si to opravdu mohli uvědomit a uvidět, tak intuice je vlastně vnitřní vidění. Řekněme, že na vnitřní vidění máme dva nejsilnější orgány. Jeden je třetí oko, který vlastně je vidění vnitřních souvislostí. Jo, je to vidění toho, jaká je konstelace. Uvidím skutečný vztah mezi mnou a mojí matkou. Jo, uvidím, jak si vnitřní, jak říkám, vnitřní souvislosti. Na to je velmi důležitý to třetí oko, jo, kterým se dívám vlastně jako dovnitř do svého vnitřního světa. Ale pak je tady ta přítomnost, něco, co to ještě přesahuje a tam vidí srdce. Srdce je orgán našeho vidění. Srdcem vidíme. A starí Číňani to říkali pro mě úplně nejpřesněji. Oni říkali, srdce v uvozovkách myslí pořád. Oni
to, co oni říkají, myslí, tak pro nás by bylo vidí, jo? Jako vidí pořád, srdce vidí pořád. Když je zavřený, tak je to podobný, jako když hoří oheň a vy přes něj dáte plachtu. Víte, co se stane? Jo? Smrdí to, oheň se dusí, je to jenom čpavý, je to dým, jo? To je vlastně stav, jako normální stav, ve kterém žijem, jo? Taková jako zvláštně jakoby obluzená mysl, kdy nevidíme vlastně, co se děje. Ale pokud srdce je otevřený, vidí, je to vždycky komplikovaný, protože ono vidí něco, co je v krajním rozporu s tím, co si jako myslíme. Tam vzniká ten problém, jo? Proto vlastně jako mnoho lidí, já jsem řekl jako takový příklad, aby to nevypadalo jako příliš abstraktně. Mám kamaráda, který byl jako opravdu velký analytik, businessman, vydělává šílený prachy. A tím, že jako je to analytik, prostě on si to analyzuje. Ale protože je tak dobrý analytik, tak si všiml statisticky, že vždycky zanalyzuje ty partnery, zanalyzuje ty obchodní příležitosti. A občas ostřehnu, že tam proběhlo něco takového, co mu řeklo, z toho nic nebude. Ale protože to nemělo racionální podklad, tak tomu nevěnoval pozornost. Aby po třech letech zjistil, že z toho nic není. A protože je chytrý a pozorný, tak z toho začal něco vyvozovat. Zjistil, že tahle divná intuice, takový to tušení, má svůj význam. A proto trochu odkryl tu plachtu na tom ohni. Oheň začal hořet jasněji, intuice začala hovořit víc přímou řečí, začal to víc zachytávat a začal to brát v potaz. Půlku vzal z té své analýzy, půlku vzal z toho, co mu řekla intuice a najednou zjistil, že jeho obchody jsou o 100% efektivnější. Neuměl to vysvětlit, proč, ale viděl to, jo? To je to, co říkám. To, co uvidíte srdcem, bude často v rozporu s tím, co si myslíte. A to je vlastně ta vnitřní duchovní práce. Jo? Na tom člověk musí samozřejmě pracovat. A pak se tomu říká intuice, jo? Že intuice přece říká, vidím něco, co nemůžu vidět. Jak můžu vidět, co bude? Jo? Proto některý lidi milují cestování, protože jsou daleko víc v přítomnosti, tam nejsou zavedený zvyklosti, jejich intuice se okamžitě rozjede a oni najednou jedou, plujou prostě, teda pokud si nekoupili zájezd. Jo. A musí pracovat, jo? A musí se ptát. Tý intuice, dá se tam, pojede teď nebo za hodinu, jo, jako. Tak takhle myslím, že to je. A ten orgán, jak říkám, ten orgán je srdce. Pokud bychom to chtěli jako lokalizovat někam. Vy se to může pojavit bez sumu, jako bez sumu nic bez spánku, jako intuitivní sen. No přesně, přesně tak. A určitě víte, že když v intuitivním snu něco uvidíte, tak pak se probudíte a něco si o tom myslíte. A tam vzniká někdy jako složitější situace. A jenom proto, aby člověk zjistil, ty jako sakra, jo. Protože já třeba můžu říct, že předtím, než jsem prošel tady tímhle tím martýrem, o kterém jsme mluvili na začátku, tak jsem měl sen a v tom snu jsem se dostal do těžiště existence. Byl jsem prostě úplně v těžišti reality. Jo? A protože jsem úplně pitomej, tak jsem se probudil z toho snu a říkal jsem si, to je skvělý. Jako. Tak já jsem byl v těžišti reality. Paráda. Kdyby tam byl nějaký Jung, tak by řekl, na co pak tě tenhle sen asi připravuje? Rozumíte, jo? Jako člověk by potřeboval ten pohled zvenku, který by mu mohl v něčem jako pomoct. Ale jinak jako, to je si myslím tohleto, jo? Ten sen je intuitivní, ten sen vám ukazuje něco a já jsem si řekl jenom díky za takovouhle jako skvělou exkurzi. Ale že jako mě to připravuje na průchod něčem poměrně jako ostrým, to jsem si uvědomil, až když jsem v tom byl. Já se třeba vědomě do toho, jak bych to řekl, ten sen využívá, jakoby, když někdo, když to řeknu, používá, se nechá třeba zhypnotizovat, nebo hledat v tom jakoby cestu, když to řeknu takhle, nebo vědomě, napojit se na ten, to. Vidíte? Ну, что ли, да, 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 да.
já myslím, že pomalinku spějeme k závěru. Má někdo něco ještě takovýho? Ano? Já si to se někdo zvládu otázky, které mi dodá dobře do světa, je to spíš pocit. A vychází z toho, že když se bavím s lidmi, často narážíme vlastně na určité moto, že nějaké téma životní už má ten člověk zpracovat. A mě by zajímalo, jestli by ten příměr člověka v té cibulové slupce. Vlastně vede téma a to postupně rozkrývá, má to další a další hloubku. Ale vybilduje se mi váš pohled na to, zjistit, jak to máte v podstatě z toho věcí. Jestli považujete, že nějaké téma můžeme mít zkrátka jako uzavřené, zpracované, vyčištěné, nebo drepují řídka. A s ohledem na to, jaký je potom ten projekt v té realitě. Jestli vlastně ta věc se přestává dít, nebo my na ní máme jiný náhled. Rozumím. To znamená, vlastně vy se ptáte na to, jak člověk může poznat, že něco už zpracoval. A jestli si to vůbec povšimne, anebo to zkrátka ze života zmizí a už vlastně jako je oddělá. Jo. Je to, já si myslím, že to má dvě úrovně, tady ta otázka. A ta první, na kterou se dá nejjednodušeji odpovědět, by asi vypadala tak, jako, že to, nevím, ta, jestli to člověk zjistí, jo? Možná to zjistí ty druhý, spíše rychleji než vy. Protože to, co máte zpracovaný, už vás vlastně nezajímá. Vlastně už ve vás nevyvolá pozornost. Jestliže žena zpracovává téma asociálnosti, tak bude přitahovat asociální partnery, podvodníky, lháře, který dobře vypadají, jako vyvolají dojem, skočíte jim na ten lep, jo, pak zase splácíte nějaký dluhy. A to znamená, že vás to zajímá, protože vy vyjdete z takového vztahu, uzdravíte rány a pak potkáte chlapa, řeknete si, ten to určitě není, to není žádný hoštapler, prostě jo. A je to ještě horší. To znamená, že vás to zajímá, nemáte to zpracované. Ale ve chvíli, kdy skutečně zpracujete toto téma, i na té úrovni nevědomí, na té komplexový, jo, a pak někdo jako přijde, že ta archetypová, která vás v tomhle tom podpoří, tak už vás to nezajímá. A poznáte to podle toho, ale jak říkám, často si to člověk ani neuvědomí, že potkáte zase podobný chlapy a oni už vás prostě nezajímají. Nevyvolají ten zájem. Jo? Dokonce vás třeba ani neosloví. Jo? Protože to prostě jako už to tam jako nerezonuje. Už to nepřitahujete. Jo? Už to vlastně jako ne, ta rezonance už tam není. Tak podle toho to člověk pozná. A samozřejmě, ale jak říkám, často to poznají spíš ty druhý, jestli řeknou, to je zajímavý. Jako. Tady ten, nebo tady ta, už to jako je jinde, jo, prostě už to, já se třeba pamatuju, že jednou se mi stalo, že jsem tímhletím způsobem jako odložil určitý druh, jak bych to řekl, právě, že to byla, že jsem integroval s tím, takhle bych to řekl, jo? Měl jsem sen, to teďka nechci s tím zdržovat, ale v tom snu jsem si uvědomil, vlastně, co to ta energie toho stínu fakt je. A myslím, že jsem s nimi tak jako promluvil a on se najednou uklidnil a byl takovej vlastně přátelský. A pak jsem měl, a cítil jsem smíření, takhle bych to řekl, cítil jsem veliký smíření. A pak se mnou jel můj kamarád, se kterým se známe neuvěřitelně dlouho, jezdíme na kolech, na čundry. A asi čtvrtý nebo pátý den na tom čundru, co jsme jeli, tak mi řekl, je s tebou něco? Nemáš nějaký problém? Já říkám, člověče, ani ne. A on, mně přijdeš takový? On to i použil, to slovo. Takový smířený, až mě to se. Rozumíte, jo? Tam jsem si to pak uvědomil, jsme o tom jako mluvili, ale zároveň musím říct, a to je ta druhá část té odpovědi na tady tu otázku, že to neznamená, že smíření je pro vás definitivní stav. Spíše bych řekl, že na určitý úrovni člověk prožil smíření a dejme tomu teda, jak by řekl ten psycholog moderní, to integroval.
Ale tím se mu otevřela jiná úroveň, obvykle teda náročnější, kde se může jako stát, že smíření je to tam. Neboť otázky, se kterými se již smířil, už ho vlastně jako nezajímají, protože najednou tady je integrální matematika. Jo? Velkou násobilku už jsme zvládli, ta nás jako nebudí ze spaní, ale integrální matematika nás irituje, protože to nechápem. Jo? Jako takhle bych řekl, že se to děje. Neznamená to, že když se člověk jako v něčem takhle posunul a opravdu už to integroval, že to pro něj končí. Můžeme ještě jeden dotaz? Určitě. My jsme z toho dneska už trochu dotkli, ale zajímalo by mě, já se vlastně jmenuji arteterapii. A stává se mi, že teda i u klientů, i u sebe vidím, že ty kresby opravdu mají jako přesah do budoucnosti. A to je třeba zajímavé, že budu konkrétně na svém příkladu, kdy jsem vlastně vytvořila obraz, kde jsem vyloženě nesla dítě na oltář a po pár měsíců a víc takových kresek bylo, ale jsem vlastně potratila mlíko. Tak jak už vlastně tady vysvětla otázku. A mě vlastně zajímá ta otázka, ta je určitá předúčinnost. Co nám tyhle sny, tyhle vlastně nevědomé obsahy říkají a nakolik vlastně, když už pracuju teď konkrétní časovou kresbou, nemůžu v podstatě nasát tu informaci už za času a vlastně jedna, že bych se tomu cíleně potřeba vyhnout. Spíš si kladu tu otázku té předurčenosti, jestli to vlastně vidím, že to tam jde, tu zkušenost potřebuju, je to prostě pro mě tak důležité, že vlastně to je prostě plán, jo? Já vím, že se ptám na takové to, aj máme teda postud, jo, ale jak ty cítíte? Já si myslím, že tohle je, samozřejmě, že jo, ale já si myslím, že tohle je jedna z největších záhad. To je vlastně ohromná záhada. Jo. Můžeme se pokoušet říct jasně, když by si to člověk uvědomil, tak to nemusí přijít, nebo je to tak, že tímhle je jako připravovaný na to, aby byl schopný tu situaci potom integrovat. To je, já si myslím, že ta odpověď není. A není, jo, ona není už jenom proto, že my vůbec nevíme, co je potencialita, do které nevstoupíme. My víme jenom to, co jako ty kroky dopadají na kroky, které jsme udělali, ne ty, které jsme neudělali. Jo. A možná ty, které jsme neudělali, nám třeba zachránili život, ale my to nevíme. Jo, jako, myslím si, že v tomhle jako zůstáváme jaksi pořád uprostřed tajemství. My žijeme prostě uprostřed tajemství. Jo. A nevím, jestli to tajemství jako vůbec má smysl jako rozklíčovat, jo? Protože možná bychom byli překvapení. Můžete rád navázat na paní, neslyšel jsem to celý, ale když jsem dočetá těžší období, tak vždycky jako třetí den, když jsem dělal nějaká akci, která byla velmi náročná, jsem měl své, co se bude následující den dít. Takže potom se to dělo, bylo to jako by třeba hodně náročné, ale měl jsem to překvapení. No, přesně. Ale když potom, když bychom třeba šli v tomhle tom směru ještě dál, tak zjistíte, že to všechno jsou stupně toho poznání. Jo? Když třeba budete studovat indickou jogu, tak zjistíte, že ten jogin, ale jako každý, kdo jde po duchovní cestě, získává schopnosti. A teď jde o to, co s těma schopnostma dělá. Jo? Jestli na nich ulpí, nebo jestli ho přestanou zajímat, jestli je obětuje, jestli je odevzdá. Protože jako všechny duchovní nauky, které znám, včetně indiánských, černošských, indických, jo, jako tibetských, všechny mají jako jeden sjednocující element, který tam je různým způsobem skrytý, ale dal by se označit jako vyvázání se z lidského údělu. Tohle všechno, co tady popisujeme, se týká lidského údělu, jo, který se pokoušíme žít vědomě. Ale vlastně ve skrytu je v nás touha se z tohohle vyvázat. Jo? Můžu vám říct, že třeba zkušenosti na úrovni nevědomí říkají, že Evropan, i když se mu to daří a i když dojde nesmírně daleko a už by mohl být fakt osvobozený, tak narazí na to, že to, co má odevzdat, my tomu říkáme osobnost. Někdo by řekl přirozenost, někdo jiný by řekl to božský já, že to má odevzdat a on to neodevzdá.
nebude vzdá, nemůže. Jo. Goethe říká osobnost největší vášeň pozemšťanů. Je to něco, čeho se nechceme prostě vzdát. Jo. A tak se vracíme zpátky. Prostě. Jo, jako vracíme se znovu zpátky a znovu to jako žijeme. A je to špatně nebo ne? Kdo chce na to jako odpovídat? Jo? Takže jako v jistém smyslu já bych jenom řekl, že kdybych tohle shrnul, to, o čem jsme tady dneska mluvili, do nějakého jednoho obrazu, tak bych řekl, pokusme se a celou dobu se o to pokoušíme žít tak vědomně, abychom netvořili další karmický řetězce. Jo? Neznamená to jako přestat žít. Neznamená to přestat prostě si užívat jako světa. Jo? Proč bychom měli jako žít nějaký asketický nesmysl, jo? Když ještě nás to navíc ke všemu prostě sere. Jo? To je úplně zbytečný. Proč bych nemohli žít úplně v pohodě natolik vědomně, což znamená natolik svobodně, tedy ve smyslu se jako neidentifikovat jako s tím obrazem, který žijeme. A když se tohleto člověku daří, tak samozřejmě nevytváří další karmický řetězce. Protože to je to komplikovaný. Jo? To, že vlastně jako nevědomostí vytvářím něco, k čemu se pak stejně musím vrátit, protože zjistím, že sice jsem o tom měl nějakou představu, ale bylo to ve skutečnosti něco úplně jiného. To bych řekl, že je to, jako kam má smysl směřovat. A taky nemyslím si, že se to stane tak, že čtu návody. Prostě k tomu rozpiju. Jo, a je to přesně to, kam vedla ta vaše otázka. To osvobození, to uvolnění poznám podle toho, že mohu být nezaujatý, mohu se plně účastnit a přitom se vlastně vůbec neúčastním. Jsem velmi vědomý pozorovatel, který může konat velmi energicky, ale neidentifikuje se s tím, jo, ponechává věci otevřený a tím pádem si nenakládá další náklad. Všude tam, kde tohle končí, bere to za své a jsem vlečen osudem, událostma a musím něco dělat, nebo prostě tohle prostě nemůžu takhle nechat, tak tvořím další karmický řetězce. A jak říkám, v tom se shodují všechny duchovní nauky, které jsem měl příležitost studovat. Všechny, bez výjimky. To je vědomí, který v člověku je. To nějak víme. A samozřejmě na to nějak jinak zapomínáme. Ano? Můžu se zeptat, začínali jsme vaší nemocí a říkal jste, že ta nemoc něco rozpustila, odnesla ještě tak jednu. A než to přišlo, byl jste si vědomí nějakých speků, křík, něčeho takového, co se vám třeba nedařilo docela? Jo. Kdybyste o tom chtěla nějaké informace. Já jsem nechal, jestli to tak bylo, jestli o tom víte, tak to odpovědím. Bylo to tak a došlo to tak daleko, že jsem někam, jako já jako nemám žádný důvod se zlobit na lidi, ale ani nevím, jestli jsem se jako zlobil tam někam směrem jako nahoru, ale prostě jsem jim řekl, ať mi vlezou fakt na hrob prostě. A vlastně jsem na ně použil stejný argument, který použil ten chlapeček tříletý na tu maminku, když se na něj rozčílila a řekla mu, hele, jestli to nepůjde po dobrým, tak teda to půjde po zlým. A on jim řekl, jestli to nejde po dobrým, tak to nepůjde. A to samý jsem poslal nahoru. Jestli to nepůjde po dobrým, tak prostě to se mnou fakt nepůjde. To mě v tom odpověď, protože já vražu čí zároveň. Jo, tak vy jste lékařka. Jo, tak děkuju. A zároveň čínská medicína. Jo. Já si myslím, že to bylo jako, pak se teda dali do pohybu věci, jako jenom jsem na to koukal. Pravda, říkal jsem. Nakonec jsem dospěl i do fáze, kterou jsem považoval, pro mě to bylo největší osvobození, který mi ta věc přinesla. Když jsem zjistil, že vlastně jako skutečně, jakoby v tomto smyslu, tady jako nemám pod kontrolou vůbec nic, ani to ň, prostě, jo. A pochopil jsem konečně toho Joba, který řekl, kdo jsem já, abych si o tom vůbec něco myslel, jo, před majestátem teda té síly, jo, která myslím v tomto smyslu, která se projevila v plné zuřivosti. A dokonce bylo pak zajímavé, že ještě od někud přišlo to,
jak si nás poslal do prdele, bylo nejlepší, co si mohl udělat. Protože nás to začalo zajímat. Muziku. Já si myslím, že asi opravdu bude dobrý už se rozloučit. Já jsem na závěr chtěl jenom... Nedávno mi vyprávěl kamarád takový vtip, tak jako když dovolíte, tak já to trochu odlehčím. Mně se moc líbil, je takový typicky židovský, ale má takový aspekt ještě jeden. Myslím si, že ho budeme poznávat i z našich životů. Mladá Sára hovoří se svojí matkou a říká jí, maminko, prosím tě, když 3 měsíce po sobě nemám menstruaci, mohlo by to znamenat něco? Prosím tě, Sára, je ti 18. Nemáš ty něco s nějakým chlapem? Ne. Tak to je divný. Vezme těhotenský test, ukáže se, že Sára je těhotná. Počkej, skutečně jako? No snad jedině. Herbert? Herbert? Mohl by k nám Herbert přijít? No, dobře. Takže rodinná porada, otec, matka, Sára, Herbert. Zachovali 65. Otec říká, tak Herberte, co s tím chcete udělat? A on, no, Sáru nesmírně miluji. Opravdu, já bych pro ní udělal cokoliv. Samozřejmě mám rodinu. Mám i také děti. Na tom bych nerad něco měnil. Ale s právníky už to máme zařízeno. Když se narodí chlapec, obdrží 300 milionů dolarů. Ať si s nima dělá, co chce. Když to bude dcera, dostane moje pletací závody a 3 miliony ročně jako rentu do života. Víte, trápí mě snad jediná věc. Kdyby Sára, nedej Bůh, potratila. A matka řekne, no tak se s ní vyspíte znovu.